Ne, přijmi to. To já tě pak nemusím zdlouhavě hledat, víš? Protože oni se tady zobrazují i... Nic nepřišlo. Jo, tady teď. Invite to guild. Accept. Jo, jsem tady, asi, nevím. Ono to chvilku potrvá. Já už tě vidím. Decline. Už jsem u tebe, Ne, počkej. Hnedka tě přizvu. Jako seš u mě v guildě, jo? Tak budeš vidět, když já jsem a budeš tam mít danou guildu, když já jsem tady. Tak, invite to party. No, já jsem se chtěl podívat, jak to tady je vůbec. Takové horší kvalita. No, mě by zajímalo, proč mi to nefunguje. Tady mutnu. Jo, dobrý, jsem u tebe. Pohodě. Nemůžu dávat Tak. Pokud potřebuješ, tak si něco vylepším. Já asi na nic nemám. Hele, a tak si udělej sestavení, jestli máš brnění a takové ty věci. A já ti řeknu, co zhruba bys mohl mít, že jo? Abys byl tak nějak neutrál. Čím rád chodíš? S mečem? Se zbraněma? Hele, s mečem. Já... šli bychom to proti tomu, já mám rád, jakože teďka bych si chtěl vylepšit ten meč. Kamenej meč. Kamenej, takže Gnashera, jo? Toho Raiding Blade. Jo, ale ne jakože je monstrum. To je... Jo, monstrum. No, to je Gnashera, ty ostatní, takže neutrál. Jo. Takže, počkej. Jo, tady jsou. Tak to budeme chodit patrolu. Jo, to... A... Co je to +5, +2 a tak? Hele, to máš, jak máš vylevlený zbraně, jo? Jo, tak já mám +5 na tom Raiding Bladeu, No. +2 na tom Qualshot. Počkej, já jdu ke kovářskému, jo? Jo, já potřebuju 12 těch kamen Neutrálních orbů, dual arc stone, jo? Potřebuješ. Ano, už mám 3. Potom potřebuju 3 Furious Reage Scale. Jo. A potom potřebuju ten Neutral Orb 8krát. Neutral. No tak to může mít nějaký slabší, nebo jestli už říkáš, že máš 5, jo? Jo. To je kolik? Kolem 300... To máš 300, zhruba 300. Jo, to je přesně na 300. No. No tak to bys mohl dát i toho Gnashera. Hele, běž si do lautu. Tak dá. Dáš si Elko. No. Jo. Vyjede ti tvůj outfit. Weapon mám na 300 a Armored and Later mám na 250, moje nejsilnější. 250. To vůbec nevadí. A co jsou tady ty sloty? Tam můžeš mít postavený build třeba meč, jo, na rychlost, na výdrž, na akceleraci a tak dále. Když to řeknu zkráceně, můžeš mít neutrální, jako kůži na sobě, i vybavení, víš, a perky. Jo. Jako to mám já. Jo, tak já mám teďka ten meč, perky mám tady, na tom meči mám, já nevím, já se na něj dám. Já mám na něm tu... Co jsi říkal, počkej, co jsi říkal, že to máš za meč? Ten Raiding Blade. Raiding Blade, Raiding Charger, to je ohnivej, ne? Ne, ten kamenitý. Kamenej. Jo. To je od Gnashera. Takže ten má podobný build jako tohle. Až na to, že... Hnedka ti řeknu zhruba, co tam můžeš narvat.
Tak, počkej. Hele, na tom mám +3 energize kill. No. Utility kill. Hele, A potom tam speciál mám Valiant Overdrive si tam dej. Overdrive. Počkej, to je jaký? Valiant Overdrive. Jo, Valiant myslíš? Overdrive, no. Jo, no, mám. A mod máš už aktivní. Jo. No, tak buď si tam dej, že dostane, že vyskočí a dostane, anebo že Já mám jenom že budeš jeden. švihat. Tak ty máš asi ten reaktiv, že jo? Zatím. Co? Reactive heal. Nevím, co on teďka myslí. Jo, tady to ty myslí. Já Nebo- mám adhesive. No, tak si tam dej tohleto. No, mám to Tak. tam. A můžeš tam dát energii, to je conduiting cell. Já mám na tom prvním, jakože jak tam dávám ty, No. tak na tom prvním mám jako +3 No. energize kill, utility kill. A na tom druhém mám +1 bloodless kill, defensive kill. Bloodless. No, bloodless. No. Tak to tam můžeš mít, no. To je dobrá docela. Na brnění mám. Dobrá kombinace. A na brnění mám všude ty štíty. Úplně všude. Na helmě mám fialový štít, na tom normálně na brnku a na rukávech mám modrý Jo. a na nohou mám zelený. A na té lampičce mám na té Scarns defense. Mám to, jak jsem ti říkal, na tom menší to první. Jo. To utility kill. Energy weapons ray. Akorát, že v modré barvě. Hele. Firehelm, Shield Swarm, Gnasher rukavice a Gnasher boty jako legíny. Jo, akorát, že já nemám Gnasher, ale mám Sight of Stone. Jo, ty máš kamenný. Sight of Stone. Ne, já mám ty travnatý. Bleskový. Já si teďka jdu dát kamenný. Kamenný, myslím, že ani nemám. Potřebuješ, abys měl 2 věci na damage. Pak energy cell. Nazdar Larry. Můžeš si tam dát buď Draxovo oko, anebo Ember Raptor, jo. Tak jdeme už jakože fajtit. Jo. Uvidíme, co jsem si tady vyměnil, protože když to člověk si hodí. Tak zvládneš toho. Uvidím. OK. Tak jdeme. Ty potřebuješ ty neutral, ty dir a... Já ti řeknu ještě jednou, co potřebuju. Počkej, Patrol. mám na upgrade. A ujde to, Larry. Já ti ukážu ty upgradey, co potřebuju, ti řeknu. No já tam teďka v layoutu nejsem, ale když by se podíval přes odkaz na Facebook, tak tam máš můj build a můžeš si to zhruba takhle jakož nějak... Mejzre? No. Jo, ty to posíláš na Discordu? Nebo co? Co, Masera? Hej, Mejzre? No to posíláš na... Pojď, hele. Já vím, že potřebuješ Deer Patrolu, jo? Takže... Můžeme jít... To je... Počkej, na koho mluvíš? Na tebe, na teďka? koho bych měl jinýho mluvit? Jo, na mě. Tak já potřebuju tu Dual Arkstone. No ty potřebuješ ty Arkstony, no. Mám 3 z 12. Aha. Potom potřebuju Furious Rage Skill. Mám 0 ze 3. Potom potřebuju Neutral Orb. Mám 1 z 9. No může mít neutrálního orba. Neutrální patrolu. Budeš mít 10. Když to uděláme. Jak to? No když půjdeme patrolu, Tak to beru. jo, tak budeš mít minimálně 10. Když Okay. nebudeš knok, budeš mít další bonus. Jo, a plus to, co z něj vypadne. Jo. Takže jdeme neutrální patrolu a pak potřebuješ tu Deer patrolu, ty Arkstony. Jo.
Takže tak to je. Já taky. Já potřebuju materiálu. Je to 3 až 5, takže to by to mělo být v pohodě, ale stejně dávají majzla. Jo. Za Zakiriho nemůžu vylepšit. Tak jdem? Já už jsem to sepnul, musíme počkat. Jo. A jak tak koukám, tak já mám music to v tom ve hře. Tak si ho stáhni, ne? Já nevím. No právě, že já teďka nevím, kde se to Dáš escape dělá. a tam najdeš audio a tam je music. No však, počkej, jo, audio, music. No. Uber si to. Nebo si to úplně vypni, je to na tobě. Jo, tady voice chat. Zone, Já si to vypnu tady v tom lobičku, No. jak teďka bude. to stačí. Jak to, že na sobě nemám helmu? Protože ji máš skrytou v loadoutu, víš? Když najedeš na helmu, klikneš, tak tam máš helms. Helmet. Dáš all visible, anebo No. dáš, že bude schovaná. Hidden. Hidden ne, musíš Já teď už ji No. mám. být vidět jak na ostrově, taky to. Povolit všude. Dauntless jsem někdy Jsem taky nechtěla. hrála. Ty jsi hrála Dauntless, Larry, jo? To je fajn. Tak já jdu s mečem a ty jdeš taky s mečem, tak. to bude prčo. Lepší? Jo. Hej, Mejzre. To je. Až se nebejt na zemi. Prosím, Říkám, aby se snažil nebejt na zemi. já ti nerozumím. Prostě abys nebyl na zemi. Co? Knok. Nechápu. No nechápeš, aby tě nesundal. Jak přijdeš Jo, takhle. nebejt na zemi. A jaký máš level, Larry? Nevím. Když si zvyknul, když hraješ se mnou, že já reaguju na chat, jako. A rozpoznat, když mluvím na tebe. Takový těžký problém není. No už to neblbne, ale nevím jaká je kvalita, což mě prdí. Nic moc dneska nebude, vážení. Musel jsem to zastavit, takže jedu na novo. Fkem. Jak jsem to dlouho nehrál, zvykl jsem si zase na Fortnite, tak jsem si myslel, že mezerníkem se skáče. No, to se kutálíš, ale já jsem to měl na začátku docela malej. Na začátku jsem to přehodil na mezerníka, pak jsem zjistil, že je to špatný. Nestačím uhejbat. Tak jsem to vrátil a mám to na kontrolu. Kontrola F-ko. Jo. No stejně moc neskáčeš. No. Jinak my se vidíme na kompasu, jo, takovej. A jo, vím. No. Už vím. To si Takže pamatuju. flyeru, Kamo, já to nemůžu vyskočit. Jo, už. flyeru nemusíš pouštět. Chápeš to, já to nemůžu vyskočit, jo, už. Co to je? Jo. I dvakrát. Já budu muset přidat textury. Tak kde je ten Kulimango? Já jsem nekoukal zase na začátku, než nám přiletěla loď, kde je. Jo. No, tak já už vím asi. Tady pojď potokem, tou říčkou, že jo. No právě, že po tady těch věcech se tam chodí, myslím, že. No, může být i nalevo, napravo, může být vejš, ale je to jenom 3 až 5, takže nebude daleko, bude na stejném místě. Jo, tak bude tady. Jdu doleva. Dobrá. Ne, tak tady je náš spawn. Ty kráso, my ho určitě nevidíme a on tady na nás chrochtá. To snad není pravda.
Jo. Tak tam taky nebude. Už má 6%. Dokud na ní nezautočíš, nevytáhneš zbraň, čas se nepočítá, pamatuj si to, jo? A když jsme ve dvou, tak tam musíme být oba. Že jinak se, než ty tam doběhneš, tak třeba 3/4 minuty je v háji. Jo. A už ho slyším. Už ho mám. Je na N-ku. Enku, jo, jdu tam. Jsem na kopečku nad ním. Jo, NE. Jo, tady je, NE. No. A už na mě posílá. Jo. Je aktivní, kde seš? Kolikátej level mám? Teďka ti to neřeknu, můžu se podívat. 38 myslím. No já na ní. Jo, ty už seš tady, to máš říct? Tak už to je strašně složitý. Uhni! Sere. Ty vole, za 14 stovek dostal. Pojď sem, pojď. No nevím, měl jsem si vzít zbraně a zbavil bych ho trnu. Proč házím teď? Nevím. Fuj. Aha, tak asi máš 30 level o 30 levelů navíc. To nevadí. Ono ze začátku to docela běží, když máš štěstí a chodíš s dobrejma. Pak už je to horší najít někoho. Jo, už jsem myslel, že mu upadl ocásek, jako. Ale brzo upadne. Tak pojď. Nestačí mu hejbat, já ho chci rozšvihat co nejrychlejc. No. Jak Larry, haste je aktivní, můžeš si zahrát o pokla. Na chatu sama i. Minimálně 1 point. Jdu po ocase, ok. Jo, už. Stačí ho jenom dorubat. Potřebuješ i ty klofáky, co on má. Dobře, se povedlo. Tak pojď. To je dobrý build na něj. To jo. To mám. No, tak reaktivace, aktivace, pojď. Jo, tak hochu. Mě zdrhá schválně, abych ho nedal. Aby nesundal sem paroch. Tak. Dobrý. Pěk. Nestihl jsi. Nestihl to. Nestihnul, já jsem ho vyndal ven. Teď, takže dopředu, tamhle dole bude. O, napít se nepotřebuju. No, já jo. Já mám docela málo. Já se radši napiju. To je hezky, jak se vyhrabal. Teďka to místo od Sasevu vypadá, jako kdyby měl konečník. A když z něj něco vypadne navíc, pamatuješ si, co jsem ti říkal? Co? Že to musíš sebrat. Je. Tak. Dík další.
Skull Sharp. Jo, já jsem na něj dobrý. Další, OK. Ne, napíšeš jenom haste, mělo by to fungovat, ale jestli to je rozbité, jestli je to jenom pro Twitch, nevím. Jdeme mu po zobáku. No měli bychom, ale... Bacha, uhni. Jo. Já nesmím už být dead, jakoby, knock. Já jsem ještě nebyl knock. Což jsem docela rád. Dobře ty. Jo, hlavně ať se nestřetneme spolu, protože nějak je to v kýblu, jo? Dostaneme oba a jeden třeba lehne. Jo. Běž na druhou stranu nebo tak nějak. Nazdar, spoky, vítej. A že dneska nic moc kvalita nebude, protože to zlobilo. Haha, mega dance. Dobře. Jo, dobrý má. Máš jeden, ještě má jeden. Můžeš vyndat. Má ho venku, má venku jeden velký. Dobrá. Tak pojď. Končíš ty vole, on mě kopne. Jsem mu sebral nohu, hele to vidím poprvé, že by kopal dozadu jako. To je ono. Asi nějaká novinka, jo, má oba dva. Máme neutrál navíc. Velký. To je dobře. Vývojáři se mě ptali, co bych chtěl, aby přidali. Tak jsem jim napsal. A co? Nový monstrum. Nový monstrum jako. A... Jo, to je ono. Uhni! Aha. Tak nevím, kdo z nás poslední seknul. Larry, teda Spoku musíš napsat vykřičník accept. No teďka už se ti to přičetlo, ale některý prostě mají... Má se to přičítat všechno, jenže je to asi, nevím. Mají to možná asi jakoby bugly částečně, takže... Takže dostal jsem... Jo, nic, co bych nic, co potřebuju. Okay. Máš neutral orby? Jo, neutral, jenom ty neutral orby. No a pak na brnění budeš potřebovat ty qual shardy. Jo, no. Oho, to jsem nevěděl. No a pak ještě na nějaký zbraně a tak. Já tě mám stlumenýho, lidi tě neslyšejí, vy neumíte napsat, že, vážení? Dobrý, teďka to bude dobrý. Tak. Že ještě jednou? Počkej. Nebo půjdem něco slabšího vícekrát. Potřebuji ještě Arkstony teďka, no. Se podívám. Počkej, já se ještě chci podívat. Počkej, se dobrý, ještě že na to něco chci podívat. vážení, tady mi... Ježiš, chybí, u čeho mi to chybí? Jo, chybí mi ty... Furious... Rage Scale a Tidul Arkstone. Arkstony, tak půjdeme Arkstony, jo? Tidul Arkstony. A Arkstone mám 3 za 12, počkej. No, podívám, jestli tady... Ještě mi chybí 9. Aha. Těch Arkstoneů. 9, tak to máme, to máš za chvíli. 420, já si vezmu toho. Od Gnashera schválně. Asi. A nebo ne. Ty palice. No very good, tato. Sekírku můžu vylepšit. No já nemám mat trošku. Palice. Dobře, tohle vylepším. Jak jsem koukal, tak ty máš ten ohnivý meč, ten Ember Cutlass, už máš vylepšený, no? Ne úplně, ale. Už máš dobře vylepšený.
Ember a pak je ještě Helion, ten je takyž dobrý. Jaký? Helion. Ten ještě nemám otevřený. Ale mám otevřený od toho Čareda. Čaroka, nebo jak se to No, Čarok, nebo jak. No, to je jedno tečka. Čat. Prostě tak jak. Takže, tohle bychom měli. Aha, oni tady potom budou nějaký, jakože... Larry, Já mám otevřený jakože ty příšery ohnivý, ledový, bleskový, listový. A pak tady jsou další dvě. OK. Larry, máš to tam připsané v závorce, jo? To je SUV. Takže Kde co je připravený? Dual Arcs. Kde je co připravený Ne, v v závorce? závorce napsaný jako v popisku, co je SUV, vykřičník SUV. Jo, aha. Takže neutrální nepotřebuješ, potřebuješ Deer Patrolu. No. Víš, jak já to udělám? Půjdeme lovit. Deer To je jaká Deer? Počkej. Patrol. Deer je jaká? Já ještě nemám Deer Patrolu. Ty nemáš Deer Patrolu, ale já ji mám. Jo, OK. Je tam 8 až 12, takže musíš si dávat majzlem. Cože? No, neboj se. Já jsem chodil ze začátku, když jsem měl zhruba to tvoje brnění, ale musíš se trošku držet dál, nesmíš chodit moc blízko. Já mám maximální 6. No, tak vidíš, já měl v té době možná 5. Jinak to nezískáš. Já vím. Chamberblade. Blade Core, nice. A ty Deer smradi to jsou jakože nějak silný, No, nebo? tam můžou být. Tam můžou být. Doufám, že chytíme 8. Jo. A něco dobrýho, co neutíká. Jo, no. Sice to sumom, no. Je to lehkýho. Patrola. Tak to, teďka se to dozvíš. Tam bude. Já se dozvím, jestli to má cenu si vzít guny, nebo meč, nebo něco jiného. A košín, takže šokový, tak to si... 10. No, tak to si vezmu. To si vyměním. Jakýže? Bleskový zbraně? Blesk zbraně? No. Bleskovej si vem. Já mám jenom ten meč bleskový, potom mám bleskovou sekeru, bleskový kladivo, bleskový ty dvojitý zbraně, bleskový Prostě to je tu věc. prostě vem si šokovej meč nebo palici, cokoliv, že jo? Jo? Je dobrá ta zbraň, co mám teďka, ta spíra? Jo? Bude účinná ta spíra? Hele, je to proti teře, takže když budeš dávat pozor a koukneš se na komba, jak se to vůbec základně aspoň, tak budeš happy, jo? A je to 10, takže z toho... OK. Takže dávej si pozor... Samozřejmě, pozor, že chceme No jasně, dávej si pozor na to. Na ty trny, když ona z toho pak vylezá. Dobrý odpoledne vám všem. A pak ještě na ty... já tomu říkám helikoptery. Jo, na ty kytky výbušný. Jo. Jo. Like Dragon. OK, vím kde je, koukal jsem se. To je dobře. Já jsem se zase díval do chatu, takže... To je jedno. To ničemu nebane. Nevadí. Mi pak pošleš flyeru. Já tě vlastně vidím, když hrajeme spolu, jo. Jo. Tady takhle někde jsem ho viděl. Jsem to místo viděl. Motion blur. OK. A on lítat? No on poletuje, no. Je takový větrnej. Počkej, jak se dostat tam? Přes jeskyni nebo se můžeš bufovat. Pojď se mnou. Tady zahni doleva.
Já si pozbírám kitky. Pojď, tady jsem se jednou bugnul. Je tady. Probugoval. Byla sranda. Pak když jsem se dostal ven, OK, nepadej tam. Tak. Tady někde Jsem to dostal loot bylo. zadarmo. Kdo? Já? Ještě vzácnej s Kulgem. Mám ho. Kdy flyeru a nechoď tam, ale. A oni nevytahují zbraně, jak se to začne počítat. No, už tam jsou. Mě nenechají ani najíst v klidu. Kurňa, hnedka, ocáskem, ty ocásky mě mají rádi. Jak vidíš, že to tak uskakuje. Vole. Dává ale damage, jak hovado. To nevadí. Chceš mi něco na Swift, jakože na rychlost, to bude dobrý. On není zas tak nebezpečný, jo, on se dá v pohodě udělat, akorát fakt si dávej na to trní tamhle, pozor. A natahuje hodně ruce, jo. Nebo pařáty, nebo. Jo, teďka jsou ty vrtulníky. Ano, mami. Je. Mami. Jo. Hej, hned jsem tady, Pohodě, tak já si si jenom odskočit někam tě nesunde, jo. Tak jo, já někam odběhnu. Na skálu tady dozadu. Tak hned jsem tady. Oho. Mě zajímalo, co to... Tohle má být co, štít nebo bomba? Ochu, kvůli tobě jsem dostal. Máš špatný build. Kurňa. Zase. A jdu zničit, ať se nemůže to objevit. Prčit. Mně to vůbec nic nedělá. Jsem tady. Jo. Něco dopíšu, až seš tu, OK. Dobře, Béďo. Já ji netrefil jsem. Já jsem dole. Ale soustřeď se teďka, jo? Abych rád z toho měl Jo. loot. Jo, však jo. Pozor na trny. Larry, to poslední slovo pozměň. Co? F-more, víš? Jo. Tady nepoužívej. Já z toho mám kopřivku. Bože, Lína, proč mi dáváš takový damage teďka? Nic proti, ale fakt jo, no.
Dohealuj to. Kurňa, ona mě sundala. Někdo spadnul do voidu, jo, já to výjimečně nebyl. To je paráda. Až teď. Ale stávej. Ohnul jsem. Dobře. Čas na sběr. O ty kráso. Takhle jo, až. Nemá paroži. Proč mi vždycky vyndá můj charge, tyjo. Tak já jdu zvedat, anebo radši ještě ne. Saber, nazdar. Vítej. Dostal si, konečně jsem ti to vrátil. Dobře, já teďka. Jo, za málo, za málo. Doufám, že to trochu zabralo. A už zdrhnu. Pojď tě zvednout. Dík. To jsem rád. Když můžu, tak pomůžu. Pěkné, pěkné. Hej, zmeťouři, nemohli jste mi tady nechat tu špinavou vodu taky, co? Tak se vyhýluješ jinde. No, jim to tam vycucám. Kamo, já to zase, jo dobrý. Hej, já to prostě nevyskočím. Musíš na to naběhnout. Tak postižená mapa. Ale ne, TS-ko nepoužívám, Discord, vážení. Jinak jsou nové příkazy, podívejte se i na Twitchi. Tady je. Jo. Tak dej flyeru, ať oni vědí. Ty kráso, ne, pobliák. Jako jinak se držíš na to, že nemáš ještě brnění a perky. Dík. No. A to o náhodě, hrajeme ve 4 a kdyby oni skápli, tak máme dvojitou nálož na tom, že jo. Jo, už tě zvedá. Já už vím, co jsem chtěl, aha. Můžeš si to zahrát i sám. Zvědavý, jestli na Twitchi to bude fungovat. Na YouTube to nechce se spustit ten příkaz. Možná vykřičník, vážení, a smrt. Se má pustit ten hejst. Nevím. Ostatní funguje, ale tohle nefunguje. Dneska je trošku horší kvalita, protože to zlobilo, a jak jsem to musel celý přinastavit. Ej, dej to sem. Dobře, dvakrát. Já to chci. Jo, už to mají zase vycuc? Ne, nemají. To jsem nechtěl. Nevím, tahle minihra prostě nefunguje.
Mě zajímalo, můžete vyhrát až 13 000. Chargeuje, to není dobrý. OK, jsem low jak něco. Ještě tam je, tak se běž napít, jednou si cucni. No právě, že ono to je s těma tyrnama za to. Aha. Za tento baný. Tak do toho Acha, uhni. A myslel, že nemá paroží jako košín. Hele! Uklidni se, ty jelene, ne? Nebo co seš? Ty střílej do těch, no, ale ty se tam nedostaneš. Běž na stranu a tě nesundá. A to tady vyndám. Co? Dobře, no. Zmeťouři. Dobrý, už je to odemčený, ale nic v tom není. Zvedni toho druhýho. Jaj. No nevím, já už nemám injekce, takže... Už jsi na Discordu? OK. Jsme v jiný roomce. Když budeš chtít hrát s náma a budeš hrát třeba tohle, tak samozřejmě to platí pro to, jo? A nebo pro jinou hru, já tam pak založím. Dostal se 3 kg. Nehejbej se v tom trní, hlavně. Takže to bude hitovat. Musíme mu sundat Bude ty MC, rohy. ano, v tomhle streamu. On zmizel. Dobrý, jedna kytka dole. Jo. Sakra. Už injekce nemám, takže si tě můžu akorát tak zvednout. No tak všechno. Staminu, pojď. Kůže! To mi děláš. Pocket, Windows 10. Edition, nebo jak oni to mají psaný. Kde seš? Vypadá bledě tohle. Kurňa. A kurde, ty banány jsou nějaké dneska čerstvé. A je. Bacha, bomby. No, a já jsem down. To je fajn. Ne, ještě nejsem. Poslední injekce. Dobře, jsem si nedávno koupil. A jo, to jsi mi psal. Tak, Vita Othorn vzácnej, epický. Bylo Faust, co? Nemyslíš? Je. Asi jo. Asi jo, jo. Jo, dobrý, dostal jsem je a teďka potřebuju ty další blbosti. Jo. Tak, já mám 18 Atern Droinů. A to jsou tyhle ty kostky. A ostatní věci. Dobrá cena, no dobrá cena. Já jsem ti na to říkal, že jo. Jako, jak dobrá cena. Rozhodně koupil jsi to výhodnějc. Tak. A já jsem teďka nedávno byla akce za... Nebudu zmiňovat kde. Za 38 korun. S DPHčkem. Tak. Teďka potřebuju ty Furious Rage Steel. Furious Rage Steel. Pure. Myslíš ty Arkstony? Hej, Majzer. Já ti poslouchám. A nebudu to psát do chatu. Jo, já potřebuji teďka ty Furious Rex Scale. Nechceš to tady napsat, když jsme spolu do toho chatu veřejného? Co? Napiš to do chatu, já nevím, co říkáš. Že to neumíš ještě. Ti nerozumím. Abys to napsal ve hře,
Dáš enter a napíšeš to, jo? Jo. Já Tak pak já budu vědět, a takhle to potřebuju, dělej. ty vole. Tady. A potřebuju tady to. Takové věci tam nepatří. Ne, jako tady v Dauntlessu, abys to napsal, já na Discordu nejsem. Však jo? Nic zatím nepřišlo. Nic se neukázalo. Jihi. No. Slayer, good to see you. Počkat. A na cože to máš? Na jakou zbraň? Toho Dragon Bladea? Jo. Ury. Us. Jure. R. A. G. E. C. C. Tady to potřebuju. Rejšky, jo. A máš připsaný, když na to najedeš, z jakýho to padá? Napravo. Vedle ty zbraně. Nemám. Jo. Počkej. Musí to tam být Jo, tady. napsaný. Tady. Rare. Drop from slang. Ragetile Gnash. Ne, tam je neutrální patrola, takže Gnasher. Jo. Jo. Gnasher. Curis. To by mohlo být Gnasher. To je Gnasher. Jo, já už vím. Ragetile Gnasher. Gnasher. Takže neutrálko, to nemusíme jít patrolu. Jo, jako klidně, když tak. Mohl bys mi, když tak na MC serveru. Hele, já myslím jako, že to. Takže neutrál a Gnasher. A to trial, to je co? Trial tam, to je pro veterány. Já jsem poloviční veterán. Pro co? Poloviční veterán, tam dostaneš čorku přes hubu, když to řeknu. Během chvilky. Nazor, mety, zduř. Takže ty potřebuješ jenom Gnashera. Jo. Jednoduchýho, nebo Regitála. Počkej, Podívej se, to ještě no, řeknu. podívej se, to u toho materiálu to máš napsaný, jestli je to Gnasher, No však jo. nebo Gnasher. Ragetile Gnasher. Ragetile Gnasher. Jo, tak to je 9. Tak jdeme 9. Dobrá, jdeme 9. A můžeš moda někdy v budoucnu, ano. Až bude víc lidí. Vážení, pokud máte mít výhody na Twitchi, tak stálých diváků, četujících tam musí být 5. Já tuto podmínku jsem nesplnil. Zatím. Nemám splněnou, to je jediný, co je na Prime. Potřeba. A na členství. Tak. Gnasher, jo. Gnasher, našel si kaše. Počkat, nemůžu. Ještě to nepřijmej, nebo jestli chceš, tak tam ale počkej. Se jdu podívat, co tady. Mám 28, tady 40. Šokovej, tyhle, to jsem nevěděl. OK. Jak se jmenuješ na Aternosu, dám ti přístup k mému serveru. Já nevím, jak to tam mám. Na Aternosu. Aternos je dobré, akorát má trošku mouchy. Takže neutrál, jo. Bych si tam dal šokový, ne? 150. Já si dám tohle. To bude horší, ale nevadí. Vážení, nejsem robot, nemůžu si všecko pamatovat. I když si toho pamatuju hodně, tak mi to stále nestačí. Takže bych si měl pořídit romský čip.
To si pamatovat nic nemusí. Neurážím nikoho, je to takový for, jo. Jako Rom, místnost. Romský, velká místnost, velká paměť. Ram, že jo. Tak, vy jste to nechápali špatně. Weapons Power 532. To není zas tak zlý, no. Kivoje dá ready. Abych mu řekl, dělej, zapni to. Doufám, že budou dobří, abych potřeboval zase ten vzácnej. Tady někde uprostřed bude, jo? Jo. Ano, Dauntless je zdarma zcela, protože ho Epic podporuje a já až budu mít 1000, tak mě můžete podpořit, že budu mít support creator. Mám ho, ale je uspanej. Jaký? No, já se z hlavy nepamatuju. Vím, že je to nějak NK, dlouho nevím. Béďa šel něco dělat, takže... Ty, oni ho našli. To si vystřelil ty? Ne. Tak je napravo. Tam u lepky. A můžeš to vzít tam Tady. Klidně i. Jo, našel ho, tam je. Ne, to není tekéř. To jsou vocasové. Já jsem se ztrátil, kde jste, vystřelujem flyeru. O bože. Oni zdržovačky. Je tady. A je dobře, že po něm nejde. Ale on už si mě všimnul. Ne, nevšimnul. Tě po něm nechoď, buď dál. Už jsme tady Nejsme všichni. tu všichni. Jo, jsme, tak pojď. Můžem. Vyhejbej s... Po oca se mu jdem? Jo, ty mu běž po ocase, já mu jdu po hlavě a tak různě. A pokud možno vyhejbej se hlavně ocasu. Já Jo, mám vím. trošku horší build. Znám. Teďka. Znám jeho věci z ocasu. Ano, ocasní pera. Kurňa. Kdy opravej ten glitch, tenhle ten pitomej? Jaký? No, on tě sundá, dostaneš od něj. A... To budu moc rád. A ty ještě nějakou dobu pochoduješ, víš co. A přibývají nový krásné věci. Můžete si to nabuildit jak chcete. Není úplně lehoučkej. Vždyť je to 9 a má trojnásobnou obtížnost, protože jsme tady 3. Vy s náma jsou ještě... No je nás tady víc než 3. Ježišmarja. Co? Kurňa, já si vždycky neuvědomím, že mám skočit někam jinam. Jsem si měl vzít tam ten build. A jak začne jezdit? Dobře, Saber. Tak je potřeba utíct, pokud možno. Jo, mám mini, to je dobrý. Jsem si měl nechat ten neutrální barel do prčic. To mě vrátí, OK. No tak tohle z toho tail už nepadne. To by padne akorát ten obyčejný, komunitní. Ty vole, co to je za damage? Dostáváš trojnásobek, víš? Aha. Jestli ti můžu poradit, tak pokud seš u jeho hlavy, ne u ocasu. No vystřel po něm a neukazuj ty... No ještě nemůžu až teď. Kurňa. Se daří. Nikdy ho nezabijete ani nejslabší na stejnou obtížnost, jo?
Stejně jsem chtěl říci. Já už nemám injekce jako. Je taky ne. Ale takhle nepůjde. To musím přenastavit. No jo no. A? Dej si. Kurňa. Musím počkat, až se mi vydechá. No tak... Prostě mě někdo zvedne a hnedka jsem mrtvej. No. To ještě nic není, to kdybychom šli trail. Tak teprve uvidíš. Jak to, že tady toho nemůžeme dát a tu 12 dáme na pohodu? Nevím, a to jsme šli vlastně ve dvou? Nebo ve třech? Ve třech. Ve dvou. Jo. Jo, vlastně ve dvou jsme, tam ten odpad, no. To je jako kdyby tam nebyl. On má ty šokový, ne šokový, ale prostě strašně se pohybuje, jezdí. Když plácne odsasem, je to takový bobr, no. Já vám. Pozemní útoky, nebo jak se tomu říká. Otřesy, jo. Bacha, odsasa, já zase dostanu, ty vole, už jsem rozdál. Tak dobře, teďka poslední injekce. Oni to podělali, že jo. Ho nahypovali, teďka už je o dost těžší a za chvíli bude rageovat. No, je to Je to v prvážení. On se ti tam ještě bude hlídat. Jaj. Já raději bych to lívnul, ale to tady nemají, to tlačítko. Jak neví, že mě nemůže zvednout v tom, když je v dangeru, jako. Jako fakt nevíš? To ti maminka nikdy neříkala, že nesmíš zvedat nebezpečné lidi? Ještě honí ještě nebezpečnější. Asi ne. Vážení, kvalita dobrá, nebo to nějak zlobí, je to hodně rozpixlovaný, protože jsem to musel poupravovat, nikdo nenapsal. Zpětná vazba je důležitá. Pro mě i pro vás. Takže já z toho mám prdlajs, to jsme měli jít ve dvou. Tak tady tu hru podáme ve dvou. Střílet do nohy. Dobrý. A ty koukáš, Larry, na čem? Na počítači? Jestli jako, že to hodně pixluje, nebo tak, že jo? Nějaký trhance se může stát. Tak. To je jako když sedím v kině na premiéře Titanicu, ale místo toho Titanicu tam přijde Godzilla, vezme si párek a řekne, OK, tak to jsem rád. A řekne, tyhle, tohle je další pokračování Titanicu nebo Mumie? Dobrý páreček. A je to. Ještě tam má napsáno, že je mrtvej a stupidní. Beat stupid 01. To sedí. Protože stupidně ho načaržoval. A jak dlouho trvá ten danger tak? Dokáč. On se neuklidní. Může to trvat, mě to trvalo 20 minut. OK. A jak ho uklidníš ty, nebo co? No, musíš do něj chodit, že jo?
Nic jiného nezbývá. Jak dlouho hraju Dauntless? 3 měsíce. Dobrý. Mě tady ještě zbyla Milka ze Se včera. podívej na začátky, když já jsem začal. Všechno je na YouTube, je tam playlist a vždycky každý stream se tam uloží. Pokud je Dauntless, tak se to tam automaticky ukládá. Nazdar, Máco. Ty vole. Vážení, teďka si dojdeme pro parky a uděláme si popcorn, protože, jak vidíte, reklama vstoupila. Film bude pokračovat za chvíli. Já si aspoň skočím vyčurat. Já vám sem pustím nějakou hudbu, snad bude fungovat. Tak. Když to ukončí se. Ať se nenudíte, že jo? Máco, zahraj si duel, minihru. To be true, you are Mr. Right, good to be true. You are Mr. Right, my Mr. Right, too good to be true. Hele, nechceš to lívnout? Sice nic nedostanem. Hele, asi jo. Protože na tohle čekat nebudu. A takže musíš celý... Tak jak se No, to, lívneš to... jak se to lívuje? Lívneš, odejdeš ze hry úplně. A musíš zapnout Dauntless znova. Jo, a budeme Okay. chodit spolu. Jinak vážení, bude ještě ten Minecraft minimálně a pak ještě něco do toho. Ale neřeknu vám teďka přesně kdy. Pozměním náhled. Neighbors. Vy jste viděli, o co jste přišli, když nesledujete Instagram, jo? Tak to je. Tak. Mně se líbí, já jsem ho udělal dobře. Tak, zapínám zase Dauntless. Je. On se to tam za chvíli, já jdu se zase na chvíli od to. Jdu se vyčurat prostě. A slyšíš mě? Jo, v pohodě. Poslal jsem ti donate, doufám, že dojde. Komu? Saber, přes co jsi posílal?
Protože vážení, já jsem si omylem vymazal všechny scény, takže donaty se sice zobrazují, ale co vidíte přes typing nebo i přes Streamlabs element, což by se mělo zobrazit, jenže já jsem na to zapomněl, já to tam hnedka přihodím a můžu to zkontrolovat, jo? Jinak děkuju, Saber. Co? No, SMS donate, ok. V pohodě, do příště to bude poladěný SMS donate, tak to by se mělo zobrazovat tady. Je. Hlavně do toho nefuň, jo? Jo, sorry. Já to tam hnedka nahodím, ať to tam je. Takže... Za chvíli jsem ve městě, jo? Takže to je SMS donate, kde pak to má? With me. Teď tady je. Já ho dám, když tak znova zobrazit, jenom co to tam přihodím. Pak fakt musím jít čurat. Jo, dorazilo. A ještě tam se nahodit alert. Pak to je upozornění daru. Jo, pokud chcete, jak můžete mít patrolu jeden. Takže upozornění SMS. Tenhle to tam šoupnu a bude. Jo. SMS. Mockrát každému děkuju, že mě podpoříte i tímto. Tak, to tam vidíte toto. To si fakt všechny omylem vymazal z scény. Jsem chtěl jenom vymazat něco a omylem jsem dal delete, tak se to vymazalo všecko. 1080, ne 1980 a 1080. 1920. Prčit. 20. Dole. Jo, Discord, ty jsi na Discordu. Když není vidět, refreshnout, potvrdit. Tak jo, díky za donate. Už to tady poupravíme. Ještě poupravím, vážení, hnedka budu pokračovat, mějte strpení. Já vím, že se to dělá většinou, když to. Tak. No. A do příště klasický přes Streamlabs, teďka to řešit už nebudu. Jo, přesunu tě tam hnedka.
protože by mě to trvalo moc dlouho. Jo, vidím tě na Minecraftu. Takže až budem... Jo, čau. Nazdar, vítej zpátky. Mně se vypl. Mně se, jak to mám říct, prostě jako kdyby Rozbil. si mě odstranil prostě z toho klanu, tak Rozbilo se ti to a vykoplo tě to, nebo spadnul ti internet a pak tě to vykoplo. To tak je možné. Stalo? Jo. nejdřív slyším, Jo, slyším tě. Já tě nech... jo, ty se mě nějak sekáš. No, protože jsem na různých místech. Aha, Tak. tak to potom jo. Doprčit se to. Já musím chvíli počkat, abych tě mohl přizvat. Nechci party, já tě chci. Potřebuji. Jak to, že to nejde teďka? Jsi už ve městě. Tak ještě zkusím to. Streamlabs, shoot. Ať to má všechno pokupě. Jo, já se počurám, vážení. Teďka se to laguje, protože jsem na ploše, jo. Ale... To tak fajnová. Super. Subscribe, gify, copy. Tak. Takže browser. Ješkovivo. Tak, tak. Ráda, můžeme pokračovat. Jak vážení, kdo bude chtít hrát na mém serveru, tak je potřeba, abyste se chovali normálně. A já jdu vařit. Tak, teďka už všechno funguje tak, jak by zhruba mělo, jo? A my jdeme toho Gnašera znova. Já to tady zastavím, mezitím se to načte. A ten je... Ježiš, asi to pletu. Neutral, devítka, no to máme radost. Tak, private. Private, plivate. One of these days, old Arcans would figure out what caused the skyquake. Hope the answer still matters by then.
Takže, můžeme jít na to. Radíme, slyšíš mě? Radíme. Aha, on už tady zase není, OK. Tak já dám ready, ale vezmu si jiný loadout. Ale bylo špatný. Ne, počkat, neutrál. Když zase se to nedočítá. Dobře, budeme hrát bez Discordu. Aby to nedělalo nějaký binec, tak. Tohle mám. Radíme, nepiš tam, teďka já už na Discordu nebudu, až později, když tak, nebo příště. Já zkusím do příště pořešit, jo. Později budu na Discordu samozřejmě, pokud máš Android verzi, a nebo Windowsovou verzi Minecraftu, tak budeš moct přijít na server. Jenom žádný opičárny tam. Budeme teďka hrát, budeme se na to soustředit, jo. A abys měl nějaký materiál. A já taky. Díky moc za pochopení. Ono pak, když to, tak já koukám tady do chatu a musím všechno hlídat. Ne, že by mi to dělalo. Nemáš? Pak jednou třeba dostaneš Minecraft, vytočíš si tady. Už takovou soutěž jsem dělal taky. A já můžu stlumit donaty. Tak. Teďka donaty by měly být všecko už je funkční. Vrátil jsem to, je tam na typing, je tady na alert klasický, takže Streamlabs donate. SMS donate se bude zobrazovat, jak jste mohli vidět, jak se to zobrazilo. Jsem si fakt omylem vymazal scény. Počkej, nejdem blbě. A do příště se pokusím, aby fungoval tady zvuk, no. My jsme mohli mluvit. Za noci a za deště. Třpit hvězdiček. Já nenašel ani kleště. Tady nebude. Když by mohl být ještě. Ne, to je jinde. Au. Jo, OK. Už ho vidím. Jak on je tam na tom kopéčku. Jo, slyším. Hop. Jdem do něj. Acha na odsásek. Se netrefil. No tak. Prej, ocas mu máme nechat vejít, vážení. No. Veď jsem ti uhnul. Máš natahovací. Tohle musím dát, tak no. Jasně, teďka mi spadne, že ho chci natahat. Ona nemá energii a budu se dát staminu. Tak jsi mě nehitnul, co? Do 2 minut musí lehnout. Nebo po 2 minuty přesněji. By vám vypadly ty vzácné věci. Počkej, mám staminu. A sledujte, kde je potrhaný, tam občas to z něj vypadne.
Jakože můžete dát stun a on lehne a vypadne vám to. Ale tak co je? A já jdu pryč. Ty vole, tě platí čest nebo co? No tak já už nemám energii. Vidíte, jak tam svítí? Máme potřeba střílet. On nás nepustí k sobě, to je pitomý. No. Dobře, tak. Já tě zvednu. Kurňa. Punte. Nestíhám zase. Nechce, abych ho zvednu. Dej ne, ty to nedostaneš. Ty krásno, on se teďka zavrtá, no. Co se dá dělat, že jo? Tak můžeme valit. Na té straně tam nic není. Ok, pravé já se líbat nebudu. By nemělo být moc daleko. Tady na ty plošině. Vyskoč tam. Jo. Ale nebude z něj ten telgem. Neutrál a tak. Budou z něj jenom ty základní, než mu fikne odsaz. Dvojitou dávku, hochu. Pojď, pojď, pojď. Oh. Já vím, že to vypadá jako když to neumím, nebo to, ale až si to zahrajete a pochopíte a budete hrát nějakou další dobu, tak ta obtížnost automaticky různě stoupá. Že to není prostě jenom, že tady stojíte, střílíte, chodíte, že máte svoji taktiku, že se vyhnete, ne, oni vás ty potvory dokážou hodně překvapit. Zpět, OK, vítej.
Já jsem se tu zasek o strom. Počkat. To stíhám, on se šel na lokát a to je špatně. No pojď. Nechoď před něj, tak, pěkně. To jsem nestačil vyčekovat. Pojď. Konečně. Do ty nohy bychom mu měli střílet. Já tě nemůžu zvednout, mě tam nepustí. Dobře, ten si tam chvíli bude jezdit. Tak, dáme mu minu. Ne, on mě dá přes zubu. Mělo by to fungovat. Jestli se to nevymazalo. Teda mě jsem to zkoušel, tak to šlo. Ty vole, ten mě pěkně utlouk. Máme jo. Chceš se zvednout? Já se na to Larry pak podívám. No. Pojď. Kurňa, tak to bolelo. Já už nemám counties. Pryč jako. Kokoč, já jsem tady. Jenom co dohraju. Mě občas ty příkazy trochu zlobí, no. Do prkeny ohrady. Ne! Pojď. Tak, čas na večeři. Možná, že to mám trošku jinak nastavené, proto se to nezobrazí, já se na to pak jakože podívám, možná, že jsem to nedal pro všechny zobrazovat. Ale... Jo. Tak jsem to dal jenom pro moderátory, že to můžu zobrazovat. Do příště to budete a že si to budete moct zobrazit i vy. Proto vám to nešlo. Tak za 3 hodiny. Čau. Jo, ty už končíš? OK. Dobrý. V pohodě, nic se neděje. Za 3 dny čau, nevím, co bude za vteřinu. Nejdeš? Nebože.
Na share jeden. Jo, v pohodě, nevadí. No vážení. Teda tady měl. Tohle ne. 511. Jo, tady mám defaultní. Pensions. Lucky. Lucky taky. A možná něco špatně hozenýho se na to musím vypnout. Historie. Historie, joj, to jsem tady otvíral. 12, 11. Znám se včerejšek. Tady včera. Delete game. Unless. Dobře, tak jinak. Tady. Já jsem degener. Zbraně. Tak tohle bych měl. Krik, jo. To mám. A mě to hodí. Jo, to je na policii. Dobře, vážení, já si postavím. Udělám si jiný build. Trošku. Takže takhle. Doufám, že na to budu mít perky. Abyste viděli. Takhle. Budu hodně slabý. Rukavice jsou z Gnashera, to se nemění. Takže tenhle byl jen tak jako. Ne. Tak. Takhle. A boty. Legíny. Tak. Vezmeme si na něj. Víte, co si na něj vezmu? Nejzagu ne. Vezmu si policii. Tak. To má 340. No. Tak. Abyste si měli hodit Mitch Lembra a tohle. A já bych řekl, že bude dostávat takovej kotel, knockback, já to zkusím náhodně. Overpower cell, možná, že budu, počkat, já jsem sem nedal. To je přímo jenom damage, jo. Overpower cell. Ači. Bridge Hunter cell si tam dám. Tak. A Draxovo oko tam nechci. Nebo ho tam nechat? Takže. Knockback. Knedle, jak ty knedle, vážení? Knockback 3. Samozřejmě, když nemáte 3, můžete tam dát 2, 1. Drax. Overpower cell. 3.
Mě to vyšpilí. Rukavice, tam jsem hodil co? Overpower cell. Dvakrát overpower cell. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Cancel. Overpower cell 3. Všecko zatím v pořádku. A do leggings jsem hodil Rage Hunter. Takhle. Rage Hunter Cell. Tak. Rage Hunter Cell by tam neměl být. Nazdar. Lauro, vítej. Ale nevadí. Tak, a když tam dám, když tohle vykopnu, conduiting, nebo turn, tu něco na rychlost. Conduit. Tam dám conduit. Conduit. Conduit 3. Udělá to co? Stamina. Vítej zpátky na YouTube, Béďo. Jinak to zdravím taky na Twitch. Tam dám Draxovo oko. Tak budu mít overpower na 70 na Behomy versus Stranger. Conduit na 3, rychlost plus 10 garantovaná, 8 sekund na Slayery. Knockout King, 15% damage a touch. Healing 150 plus 15% na všechno. Larry je na YouTube přes mobil. Jo. Tak. Šel bych ho palicou. A tady ještě nemám nacpáno. Dobrý večer. Tady by to chtělo Macko, nějaký Swift nebo něco, abych byl rychlejší. Vampír Cell, že bychom tam nacpali vampíra. A nebo tam nacpu ještě Stunning Vigora. Není to úplně takový to fresh. Není to Všetky děti rád já mám. To je heslo. Macka uška. Behoma Strangera. Tady. Mám si tam Conduit. Ať se to zblázní nebo ne. Takže Rage Hunter mám na 7. Celkově bych ho měl mít na 9. A tam nemám trojkový perk, jo. Teďka ještě Pacifier. Teďka by potřebovali jsme něco. Rage Hunter. Bych tam nacpal Rage Hunter 3. Když budu mít, anebo tam můžu nacpat, když má málo zdraví, tak budou poletovat kuličky. Zdar, Adame, vítej na... Zdáreček, páreček, ok, někdo má rád párky. Rohlíky a housky došly, protože je neděle, pekaři nestíhají. Já tam dám Rage Hunter. Rage Hunter na 10. To jsem zvědavý, co to udělá s tou palicou, jo. Tak, nechám si jenom toto. A uvidíme, co to provede. Tak. Zatím nechám Draxovo oko. Když tak dám Shrinka. To je Ember Shrink. Shrink Zeal. Jo. No vidíš, aspoň ti ho nikdo nevezme. Tak. Budu dostávat klepec, ale nebudu dostávat snad tolik, uvidíme. Ale to zavřem.
Vážení, některé příkazy musím ještě poupravit, protože třeba tady Larry psala vykřičník live, jo, Twitch a jí to nefungovalo, funguje to jenom moderátorům. Veďo, schválně vyzkoušej to. Vykřičník live Twitch. Je tak hodný. A já jdu na to. Já jdu vyzkoušet potvoráky. Na če by jsem to vyzkoušel? Tady ten build by měl být takovej trošku univerzálnější, měl by fungovat na Slayery a tak dál. A já potřebuju... Jo, no takhle no. Jestli se ti nezobrazí, tak to nemám nastavený ani pro moderátory. Mně to jakože funguje a když to zadám, tak to jde. Křičník, OK. Jo, funguje to. Takže to můžou zadávat moderátoři. Prozatím. Adame, pokud něco potřebuješ vidět, tak samozřejmě v popisku vždycky vykřičník, nějaký odkaz, jako nějaký komand, který aktivuješ, když to napíšeš celý dohromady. A já to do příště poupravím, aby to fungovalo, když si budete chtít něco vyvolat. Samozřejmě něco nebudete moc vyvolat, i když to tam bude napsaný, což bude pro moderátory. Tak, aby mohli oni. Takže, já potřebuju heriotickou patrolu. Což půjdu. Jako ten haste, ten funguje asi, když... Nevím, musím zjistit, proč nejde. No, ještě. Docela bych uvítal, kdyby si to mohl přemalovat, jo? A tady nemám zatím. Nevypadá zase tak zle. Pokud máte ty já jich mám 10, tak to můžu změnit třeba na tohle, jo? Nebo na tohle byste si to mohli změnit. Ale já to dělat nebudu. Můžete hrát duel mezi sebou, nevím jestli funguje i ostatní. Jako hest zatím nefunguje nikomu. Vykřičník. Nebo vykřičník. To taky nejde. No, musím zjistit, proč to nefunguje. Mám, že jste dobří. A tady je jeden z Twitche. Takže tady máme kolegu. Čau kolego. A já budu dostávat pěkný klepec. Bych si měl spíš vzít ten ohnivej. Já tady nic ohnivého do prčic nemám. Ne, vyzkouším to takhle, jak to mám. Je sranda, že jo. Uvidíme, třeba jsou to dobří, je to 16. Na 16 se dostanete, když máte... Kolik? 27. Tak nějak. Pak je dobrého k smíchu. Štěstí musí být. Vážení, jak v tomto streamu vás čeká ještě něco jiného, že jo? Samozřejmě půjdu na svůj server, půjdu si zahrát a všichni, co mají Javovou verzi, tak utřou nos, protože to je to kompatibilní jenom s Xboxem a tak dále. Nevím, jestli to funguje na PlayStation, že se to Switch nepropojí, jste tam zadali Windows a tak dále. Nebude ještě v tom samozřejmě jenom Minecraft, bude, když stihnu a bude nálada, tak bude ještě něco jiného. Teďka se snažím, abych měl nějaký matroš. Tak já počkám, až se oni rozeběhnou. Ti to prostřelím, kámo. Vidíš, to je moje oko. Beďo, nemůžu a už nikdy nedám. Vysypaný v treši. Tak, ještě se sem nepřišel.
Dobrý, je důležitý, že nejsem pomalej, aspoň teďka to vypadá, že nejsem. No tak. Ani s tebou, bohužel. Já jsem ho včera totálně potřeboval jsem, aby nedělal bordel. To tam akorát iritovalo. Dobrý. Takže už ne. Jiné hry ano, tohle už ne. No, byla příležitost, ale já vím, že máš své povinnosti, takže to nešlo, takže jsme si nemohli zahrát naposled. Jo, já se... Ne, pořád... zadejchává. Pojď, už nehoř. Pořád já vyhrávám, Larry vyhrává na YouTube. Larry má štěstí. Ne, já to jsem si měl vzít zbraně. Častěji potřebuju matroš a přijdu o to v obednu. To strašně prská. To je soplu, má tekutou rýmu asfaltovou. Okay. Já jdu zvednout. Tak ho nezvedej. To snad není pravda. To, řekl bych, že bude dostávat dost. Bad Weekem jsme hráli 3 hry a já jsem vyhrála 1 a on 2. Je pěkný. Tohle je narychlo. Kurňa, já se k němu přiblížím a on cukne. Tak má to cenu. Jinak nejsem pomalej s tou palicej, rozhodně ne. Ale nemám nic na staminu. A dost. Budeme se dívat na televizní pořad. Právě vysílají Bibli všechny. A hlavně tu špatnou rýmu ze sebe. To se mě nenechá ani kávička dobrá napít. Dali jste 2 výhry? No vidíš to. A když to ještě za něco stálo, tak nebyli tam ještě cheateři, tak jsem taky dával win, že jo. A goši. Dejte mu tady paralen, nebo co mu to tady sekáte do hlavy. Já se budu dívat. Ten je hodnej, ten Nikolaj. Perus. Jasný. No tak. Leteš tlačítko. No tak vidíš, s Larry se to hraje. Larry! Yes. To snad není pravda, tak na co je ten heal point? Dík, kámo. Jo, se zahrabe, okej. Já už chci taky jakože mu naložit. Ne! Teďka mám nabito, mám tam zdraví. Tak. Kurňa, nehoř. Dobrý, aspoň tam mají bobek ode mě. Ten bude mít bonus ze mě, jako kdybych vyhrál ve sportce. Pojď, tak. To bylo, jak ho mám praštit, když hořím.
No, lékárna v trapu. Já už radši nebudu hrát. By přišel všechny drahocenné vody. Jo. Kdyby šel ten haste, tak tam můžeš vsadit jenom jeden point a můžeš vyhrát 1370 nebo kolik to tam je. Levitant. Tak jo. No já to neseberu, že jo. Doufám, že, že nebude mít charger, abych já to mohl sebrat, jinak přijdu o tu kostku a o to, co z něj vybili. Existoval perk, nebo jestli ještě je ten perk, že vás mohl zvednout i v dangeru jednou. Už vypadá, že z toho nic nedostanu. Jako všechno, kromě toho, že tam nemám Swift. S palici jsem dlouho nehrál. Hlavně nemám materiál, abych vypustil brnění. Bude ono. Larry chce hrát. Holku neporazíš. Nemůže se pořád dařit, že jo, vážení? Takže můžeš vsadit 10 až 10 000 v duelu. Tak. A na něj jsou lepší zbraně. Tenhle build bude lepší asi na něco jiného než s palicou. Dobrý, zatím Larry. Larry měla jehňátko. V pohodě. No tam vyklepejte, koukám ten Nikolaj. Akvária. O, už mě můžou zvednout, pojď. Já chci aspoň tamhleto. Luizo, zvedni mě, nebo jak se nadáváš. Díky. Tak co to máme? Jo, jsou ty pláty. Já se nemůžu vyhejlovat. Sbírám si nějaký kytičky pro holčičky a chlapečky. Kdyby náhodou byl ten zlatý Valentín, nesvatý. Nebo zmetelený. Jo. Měl taky tenhle byl. To jsme hoši blbě, víte to? To zahrabal, bude tady dole. Hned vedle. Někde tady musí být. Nemůže být tak daleko. Já na něj radši nepůjdu. Počkám na všechny. Tak jo. Už se mě bojí, nebo já se bojím jeho? Tak, teďka to schytám, ne?
Dobrý, mě to musí stačit, hold. Ty vole, jak počítáš? Tak pojď, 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 pojď. Dělej. Ne, ona zrovna musí crashnout. Ale 2 mě zvedat nemusíte, hoši, díky. Co? Tak. Byl to gate. Do prčic. No tak já než tam doběhnu. Ty vole, už zase fušeš. Já už zase hořím. Nemám staminu, to je nejhorší teďka na tomhle. Jsem měl dát něco na staminu. Uhneš? Tohle zabitý. Já nevěděl, no, když jdete tady tu patrolu, tak vám to padá náhodně, že jo. Ale moje chyba, neměl jsem si vzít palici. No, to jste nějak teďka čapnu, ne? No jasně. Tak. Až si budu zvedat, budu defovat. Já bych ho chtěl vyndat, takže jo. Tak. Neotáčej se, zůstaň. Dobře, knok jsem mu dal. Ale mi to k prdu. Nehoř už. Ne! Kurňa, a je to. Tak, Lilliput a akvárium. No nemůžeš mě zvednout, Nikolaj. Tam, že ho rozštípa jako. Je blbý, že když hrajete a sejdete se s hráčem, tak můžete dostat oba. Nemůžete projít prostě mezi sebou. Tož je blbé. Já už tu palici musím jít na 550. Dostává 2,5 tisíce skoro. Za 14 to vidíte, ne? 8 stovek. To vypadalo jako, když je hotový. Už mu moc nechybí, no. Glorious meč. Do ty nohy, kdyby ho dobře trefili tady, co vidíte, tak půjde k zemi. Jo, oni mi usekli ocas. Zítra, kdo z vás nejde do školy?
A už je dál? Nebo se ještě zvedneš? Nejhorší je, až když hrajete pak tam ty heriotický plus patrolu, tak už máte jednu injekční stříkačku a tam si vážně musíte prostě pomáhat. Používat ji jenom fakt v těch nejnutnějších případech. No nevěřím, že ho dá, už nemá hápka. Jo, má ten build na vrhání, jo. Jak blechy, kdyby tam běhali skoro už. A je to. Tak zdárný, nezdárný pokus. Poslední injekční stříkačka. Ne? Jo. Dobře, něco jsem dostal. Jako brdění mám dobře nastavený, jo. Aspoň, že tak. Mountain a tedy. Mě zajímalo, jestli Chogar by takhle dostal. Tímhletím na 8. No. Tak. Takže do vyměním. Já tady nic nemám zatím otevřenýho na palici, protože jsem dlouho nebuildil. Salvu, to po něm můžu vystřelit jak prdu. Tohle padá molten. 500, 300, 300. Vážení a milí, já se musím rozhodnout. Co tam narvat? Tady se mi otevřely perky, no. Já chci něco. Je dvojitý damage a tady na tomhle nic není. Takže tohle ne. Sekírka. Dobře. Overpower. A z plexi ne. Už nikdy víc. Doufám, že ti to nevadí. Jestli chceš Fortnite, tak máš na to Artixe a tak. V budoucnu možná, pokud se to změní, ale v to nevěřím. Tak. Back. Overpower. Doufám, že to nevyhodím z nějakého buildu. Rage Hunter. Pacifier. Tak. Kírku bych snad měl mít, ne? Jo, mám růžovou. Růžová je dobrá. Tak. Já jdu zkusit Chogara, jak to bude fungovat. Jo, a tady nemám voltage. Tak. Jo, vrhání. Charging the energy. Charge level. A tady máš move speed, charging horizontální útok, takže vlastně vyskočí a pak dostane. Tohle si nechám. Na 7, knockback, pacifier, knockout. No. Aha, tady jsem si vybral. Tak tam jsem Rage Hunter nebo něco takového. Sharpest person power.
to mám na trojce. Nebo... Ridge Hunter. Nazdar Xavi. Okay. A Discord link v popisku, jo? Edituješ video, to je dobře. Díky moc. Se pak na to podívám. Musím se k tobě podívat na channel, abych měl odkaz, takže vlastně přes příkaz se budeš zobrazovat, prostě dám edi, nebo editor, píšu vykřičník editor a bude se to zobrazovat a v popisku budeš napsat. Tak, Ridge Hunter, já nevím, Sharper Cell. Jo, na Twitch můžeš dát jako klip nebo tak. Rozhodně, jestli to chceš dávat na Twitch, a rozhodně spíš preferuju Twitch, a nebo jestli to chceš nechat i na YouTube. Bekci, Pacifier, Range Hunter. Samozřejmě zatím na Twitch moc lidí nechodí, ale to se může změnit. Tak. Já nevím, já tam dám snad knockback. Musím tam dát knockback. Uvidíme, jak to bude fungovat. Power Kings, knockout 30. V dalším útoku plus 100%. Krásu. Amunet. Na všechny slayery. Tak já jdu vyzkoušet Chogara. Uvidíme, co to udělá s Chogarem, jo. Takže Chogárku. Mám tě rád. Ale musíš dostat. Slayer, good to see you. Tak, můžu ji boostnout, nebo ji nemůžu boostnout? Na ní potřebuji. Potřebuju na ní 6 orbů. Tohle mám. Teďka mám 340, ne 300 power na ohnivý. A 340 na šokový, radiakční. A teďka nevím, co je tohle. A Teru, jo. Blaze Patrol, from Blaze Behom, jo, jasně. Takže Chogar by měl dostat za 300, by měl dostávat v základu jakoby celkově. Součtu. Teď uvidíme, jestli mi to půjde nebo nepůjde, protože mám slabý. Jo, asi nejsem imunní. No, nevadí. Ale bude to až k večeru, nevadí. Dělej to hlavně v klidu, ať se u toho nestresuješ. Všecko v klídku. Jo, je tady napravo nahoře. A nic se nepospíchá. Přím taky nepostavili za den, na to za týden, že jo? Tak, měl by být. Jo, je tam. No vidím, jestli dostanu vejklep nebo ne. Jo. Vždycky zapomenu, že tady je džuzna. A už to začíná hrát. Tak pojď, Chogare, ukaž se. Dobře, ale. To není špatný. Počkej, počkej. A chtělo by to něco na staminu.
No ještě kdybych mu nelez do rány. Už je jedna od kolína. Hej, hochu, nezlob. Zajímalo, když vyskočí, tak kolik dostane, já jsem myslel, že tam mám to. Pojď. Nezlob. Nezlob tačku šmoulu, já vím, že mě máš rád, když začnu streamovat, tak už tu roztroubíš. Jo, dostával za 300. Dobře, já. Vůbec není špatný toto. Ne, ještě kdybych nehořel. A měl staminu. Za 1000, to je maze. Pojď. Nehoř, nehoř, nehoř. Tak, dostaneš svoji medicínku. A já taky od tebe, ale. Ušelina. Co děláš? OK, zatím nejsem dead, což je good. Dej mi tu medicínu. Nemůžeš sem, nemůžeš, koukej. A já jo. Nechoď nikam. No takhle jsem to nechtěl zrovna. Pojď, stávej. Ne, to podělal. Ale to už není do 2 minut, vážení. Vemte si, kdyby byla ledová, to je myslím od Boreliuse. Jasně vedle. Chvíli jsem bez toho. Pěkný. Dobrý navýšení, aspoň mám na sekiru něco nového. Level up. Pěkně. Kurňa, nevidím tam, čokare. Chci se zahrabat. Ale já takhle ne. Dobrá. Jdem se nadsucat. A jo, to není dobrý, takže nejdem. Vyčurání, vážení. Dobře, další down. Hold, dlouho jsem nehrál se sekírkou, no. Otoč se tam, kam máš, koze. Hele! To je moje voda, ne tvoje. Teďka bude otáčet ocasem.
Tak jo. Parádně. Oj. Abych se měl vyhýlovat, nebo umře. Ne! Kogare, kam jsi zmizel? Kogar je fuč. Dobrá, příště si to musím prohodit. No. Víme, kde bude. Hele, tady jsem si nevšiml. Co z něj vypadlo? No, nic moc dobrýho. Bude tady vedle. Běž, kolečko, běž. Jo, to vojdu, ano. Tam vedle byl. Tak jsem si říkal, že bych to mohl jakože přeskočit do těch prázdninách, že jo? Aspoň tu jednu průrvu. Jo, je pravdu. A ono se mi to nepodařilo. Stále tma, stále tma. A jednou padám, ale stále tma. No páč už. Pošli mu to tam. Oh! Teď jsem se tě vyhnul. Jo, mi dává. Nehoř pořád, ženská. Ne, zase mě zapálíš. Fajn. Ty jsi nenasytnej, co? Tak, tady máš a já se jdu napít, mám žízeň. A vy zase vrháš koule. Počkej. Já taky. Ne? A? Se ti nepovedlo. Fajn. Vracečka. Tak se vsteká. Hodnej, no. Já bych se měl stekat taky. No, teďka mě nenechá, jo. Já běhneme dál. Tam jsem mu vyndal. What? Ocho, ocho, uhni. Tohle nedám vážení asi. Sice sorry, ale nedám. Mě nenechá ani napít. Napij se! Dobře do hlavy. Ha, dobrá. Pojdu oběd. Vy. Ale nic moc. Komunistami jenom 4. Level up. Tak na tohle není stavěný pan Sugar.
Vážení, já to teďka asi přehodím. Ale měl bych nejdřív zapnout server. Aby bylo jasno. Tak. Aternos. Doufám. 2 minuty, než se sepne. Tak. A dám si takový malý čilík, no. Nedrbej. Maře, no. To je. OK. Lak. Lak jako čuňa. Tak. You're a sight for sore Austrian eyes. Já jdu s kámošem, tak zatím, jestli nevadí, no. Já nejsem tvůj rodič, abych tě tu držel. Jsem rád, že chodíš na streamy. Kde pak je pan Borealis, on to má jinak. To je v pohodě. Jo, a tady to je taky na Infernus. To je na Damage taky. Fuj, tak server se mi zapnul. Čekání v frontě. Já jsem chtěl přidat ty perky na tohle. Se teda pak vrátím k tomu. A tady mám všude guny. Počtej se. Zbraně. To je v pohodě, Béďo. Já jsem z těch chápavých lidí, víš? Ne z těch nechápavých. Ale můžu si na buildě, kdy budu chtít. Kde jsou? Počkat. Tady bych měl mít speciál. U čeho to bylo? U palice? Critical Rifle Stalker. Tohle, že točí dokola. A ještě když se to hurikán. Lighting chain. Hurikán. Adrenaline cell, barber cell. Ten cooldown nepotřebuju. Very. Tohle si tam šoupnu. A já, ono se mi to odpojilo. By tady bylo, abych měl něco na pohyb. Vampír. Takhle máme vampíra. Vampír 2, 1, 3 asi nemám. Vampirismus nebude. Tak 2. Vampír. Tak. 20 HPek. Predator. Kritická šance 2%. No, to není moc, ale není to moc, vážení. Tak. Dobrá. Na kom bychom si to vyzkoušeli? Neutrál. A zkusím ještě jednou toho Gnashera a uvidíme. Tak půjdu na nějakou dobu Minecraft a pak se k tomuhle vrátím, nebo hodím ještě něco jinšího. Takže toto. Valamir. Nechci. Kern.
je asi všechno, co se tady dá. To nemůžu potvrdit. Na tohle mi chybí taky Skullgem, takže vlastně celkem jich Neutral Skullgem, celkem jich chybí 6. No, doufám, zvědav, koho tam potkám teďka. Tak. 9. Bude vidět, co jsem si to tam vůbec dal. To se to nedočte. Reaper Dance. Sekundární follow, expand stack. Jo, takže se mi to bude stackovat, ten damage. Aha. Já to nechám kombinovaný takhle. To se schválně zase nedaří, jo? Hej, karamba. Pademe jak paroháč, ale je to ženská. Nekece, že už na něj šel, ne? No, tak jo. Jo, tohle je docela dobrý. Uhni! Kvůli tobě jsem dostal. Hodit granát. No tak. Jsou dobrý, tohle je dobře postavený teďka. Si nechám. Tady šance nějaká je, vážení. Kurně, já nemůžu se vychovat. Jo. Dělej. Krása. Au. Po druhý na zemi, moje blbost. To je to jako když krájíte maslem. Zvedne mě někdo. Proč letím, když mi tady ukazuje, že se můžu zvednout? Mám tam jednu injekci. Já to.
To je divný. Oj. Nelíbí se mu to, protože je to hodně dobrý. Oni to vycucali z meťouři. Haha. Nemá chybu. No tak. To já už se nemůžu napít. No, už se to srovnalo. Ale rozhodně ležet nebudu. Tak jo, tak prej jo, tak prej budu ležet. Tak se zvedněte, máte injekce. Nerageujte to. Jo, moje blbost. A pojď. Halo, on se na mě chce vykadit. A radši zdrhne. Máme 15. Jo. Teďka to já zase vycucám vám, co vy na to. Dětku, nemáš být v domově důchodců. Někdy to vezmu a někdy ne. Tam není, jo? Slyším ho. Já ho vážně slyším. Tak pojď. Na tebe prdím, víš to. Já potřebuji ten neutral school game, hovátka. Dobře. Ale tohle dobrý nebylo. Ne, jsem uhejbal. Uhnoje. Já zase z toho nic mít nebudu. Dělej, zvedej. Blbe. Uhni. Nechoď, běž co nejdál. Uhni. No, sundá. Je to vyhřešený. No tak jako co děláte? Ježíš, zase je to vycucený, okej. Jo, ani sundáme vzduchu. Proč ne? Proč ne? Tak se ukaž, borče.
Icarius. Canirus. No. Je čas na chvíli na změnu. Čekají ty 2 minuty. Má to cenu s někým chodit? Asi ne. Jako pokud teda nemáte tým pořádný. Oni nehráli špatně, já je nekritizuju. Tak. To dostanu sekírku, ne, dostanu tohle. Jo. Transmog. Potvrdit. No. Level 17, 9 dnů na to. Abych to měl hotový. Ta sekira vypadá záhadně, že? Takže vám to zase nekrešne. Takže Masteries. Jsou ty čugarové. Na kolikáce to mám? 12. Jo, vážení, když chcete levely, tak vám ještě něco ukážu. Mapa. Patrols. Ne, Patrols. OK, dobrý, 5 minut to stěl. Ne. Kurs. Tak během teda Blaze. Tak. Ještě na tohle prvního, jo. Já vím, že se to dneska trochu buguje. Jeden transmo. Wow. Ahoj. Já mezi tím pustím Minecraft. Láskové. Je potřeba stavět. Tak, zápas nalezen. No, tady můžete buildit. Když se nedostáváte, je to spíš, že tady můžete chodit lootit, proběhnete celou mapu, pak lasera, embra, normálně víc. Tak pojď. Boostnem si trošku. Tady prostě proběhnete, můžete běžet okolo, můžete tady se sbírat houby, tam jít za skálu, tam je taky materiál. Jo. Kurňa, jsem to zase... Tak. Ne. Tak. Hodnej. On si vás nevšimne, pokud nebudete poblíž. Nebo by neměl. Pozor, už to upravili. Tak pojď. Já neuhejbám schválně, jo?
Tak. Můžete z něj dostat i ty drondy. No, 2 minuty, abych si tam napojil. Sem. Tam zdráž, mám minutu. Hele. Tak. Dostal jsem z něj XP, jo? Do zbraní. A tím rychlic můžete expit a splnit to. Dokonce i těch perel, mně to vypadla teda ta kostka jenom 1, ale můžete získat až 3. To mi podařilo, 3 z toho. Tak. Takže asi takhle. Jaká je dočasná připojit se adresa? Na mě by to snad mělo jít normálně. Minecrafty. Dostávám Hello Tony. To nechci. Limit. Já ti prdím na limit. Limit nemá hranice. Moje stálá IP adresa. Tak. No. Já bych řekl, že to prozatím teďka stačí. Já se jdu věnovat chvíli na svůj server. Ano, minula. Ano, zase. Už jako good. Já už jsem v Minecraftu. Jej. Properties. Minecraft. Tak. Takže IP adresa je... Byste si chtěli přijít jen tak zahrát, ale bez blbostí. Já vám to hodím do chatu. Tak. Takhle to prostě je. Jdeme na to. Jdu na to. Já už ani nevím, co jsem tady dělal na ty věži. Proč jsem... Jo, já jsem stavěl vlastně to schodiště, jo. A dostavil jsem ho. Tak nějak, jo. No. To budu muset nějak poupravit. Jak tady máte nový bloky, nedělám si srandu. A moje hrací skřínka. Klikneme materiál, jak to tady vypadá. Co bych mohl dneska dělat? Mohl bych stavět z druhé strany. Se musím jít juknout až nahoru. Jídlo není? Není. Nevadí, skočím do skladiště. Tamhle nahoře to ještě vlastně není dostavěný, jo. Tam to chybí. Maso. Pro zaječí.
rabbit food, to se dá jíst? Nedá. Zaječí kůže, nebo co to tam? Tohle. Sugarcane. Krumpáč, tak. Muton. Ne, to ne. Kravičky bych mohl, mám u sebe víc, nemáme víc. Mumumu. Kravičky. Kravičky, holčičky. To ty tak krávo tady takhle jako postáváš? Hej, ale to je blbě. Jo. Vejce. Tu kafilérkou tady něco provis potom. Že jsou tam 2 kravky. Nebo je pustili. OK, pojď. Tak. A je to venku. Jo. Hlína si hlína. Přemýšlím. Ovce nemám, pásy ovce valaši. Asi půjdu dolovat zatím. Hory, doly, černý les, katr. Tam si vles. Jo, aha, to nemám krumpáč do prčic. Ale to nevadí. Počkat, tady byla bedna. To přešel. Bedna, je. Já tady mám železný. Tohle vyhodím, kýbl vyhodím. Tohle vyhodím, dám do bedny. Tohle půjdu zasadit. Tak, kolik, že to bude 5. Zase to CB5, jo. Což je tady. Ne, pojď sem. Tak. Je to správně. Je to správně. Jeden, dva, tři, čtyři, 5. Raz, dva, tři, čtyři, 5. Ale. No. Zbude nějaká bříza. Tam jsem viděl hlínu, takže to půjdu hnedka zarovnat. To je hladovej. Počkat, creepři. Když stavím, nechci creepry. Ne. Tak. Chybí trošku to.
ale to nevadí. Zelený granizlo. Dneska Dantesu se zase daří tak nějak jako, že se daří a nedaří na půl. Takže proč ne? Tak. Jinak to celé nezadělám. Aspoň, že takhle to dalo. Já už vím, proč jsem chtěl vodu, mi to tady někdo vypustil. Čáci. Jo, a tam bych musel mít stejný, a to já nechci. Byla studna. Tady dole černý les. Tak. Kamena. No. Lopatku a jedem. Toto půjde pryč. Jo, ještě. Upsa. Rovného. Hodnej. Tak. Jo. Nebo že bych to ještě. Toto tady zůstane. Abych vyhodil prosím do vody, to nechci. Mhm. Ale co dělám? Půjde o jeden. Tady je samá voda. Rád bych tam v budoucnu spadnul, že? Čau, nemám nic, nic neprodávám. Jak to? Ještě na mě vystrkuje zadek. Slyšela, tak odešla. Dobrý. Ten má nějaký rozrostlý, to není dobrý.
Jenom doufám, že nebude moc. Vypadá to, že ne. A nebo jo. Tady je jenom říza, nic jiného. Nic jiného tu nebude. Větvičky zadarmo, větvičky. Jo. Co to tady je za bejkárnu? Uj, hýbat se s tebou nebudu. Čuně, co tu děláš? Ty krásu tady. Budu bloudit za týden. Hele se, že to. Kdo to nevytěžil? To nikdo nebyl. Jako někdo tu byl, ale asi netěžil. Já našel poprvé železo za sebe, nebo po druhé, já už nevím. Trošku málo. No, sem už asi nikdy nepůjdu. Další železo. Ale já nepotřebuju teďka. Uf. Ušuj. Jdeme pryč. Jdeme pryč, co bych tady dělal? Já. Tu zabloudím. Synka. Nebo už jsem zabloudil, tak ne. Aspoň to tady mohlo být vyznačený. Tady briky nemám. No já jsem možná půjdu, no. Počkat, ale to bambusové lešení nemám moc, takže ne. To radši zadělám. Pojď. No, tady to upravovat nebudem. Ochu, ty tady budeš hold muset zůstat.
Tak. Se nedostane. Já nekosil břízu? Nebo jo? Dneska asi na ten horor vážení nedojde. Neuspomínám. Teď už by to mělo opadat, ještě ne. Už jo. Despacito, spawne se ti to. Je tohleto možný? Nebojte se, Dauntless ještě bude, jo, já teďka relaxuju. Tak. Všechno? Bože, bože. Takhle ne, takhle ne. No. Kolik vás tu zůstalo? 1, 2. Asi 2. Uvidím, no. Hej! Pojď sem. Půj. Taky půjdeš dolů. Kde jsou stromy? A bříza, bříza. Pryč. Ok. A tady. Pěkně osvítíme. Není? Jak to? Počkat. Kde bych ji vzal? Kde bude vadit? Najdem. Tam tady kácel někdo neopatrně. Já jsem tady nechal. To jsem ale... Dulda. Tablíčko, pojď. Apples, please, come on.
Kde mě to chybělo, jo, tamhle. Tak. Table to nechci. 6? Jenom 6? Proč ne? Ráda. O, bambus tamhle. Nice. Máme naší malou zahrádku. Tady jsem chtěl, tady měla být slepičárna, nakonec tu nic není. Nemám materiál, co? Dostavil. Jo, říkám jim. Tady tancovali ovce a všecko. Tu hlupáci. Že to tady má zůstat. Že to neumí někdo přeskočit. No, už mi tady to netancujou. Jo. Když tam dám tohle. Nic. Nic se nestane. Ne, samozřejmě já vím, že se nic nestane. Barel. Ale masa. To je pěkný. Aha. Quartz. Blok. Vypálený kámen.
Takže kolik z toho dostanu, jo? Nechci. To nechci. Tak proč já lezu sem? Co já z toho chci udělat? Kody? Možná. 24, jo takhle. Aha. Jo, proto jsem chtěl udělat toto, no jo. Dobrá. Nekradněte, prosím. Už nemám lopatku. Nemáš lopatku. Nemáš lopatku. Nazdar, Larry, vítej zpátky. Jurko je tady. Jak se máš, sičáku? Teraz neměl čas, viď? Byl čas, nebyl čas. Já ti to nemám za zlý, neboj se. Béďa tu není. Béďa šel hrát s klukama něco. Tady přijde později, asi za 3 hodiny. No ten hejst není upravený, já to zatím nechler, já se na to musím podívat. Jo, tady mělo být, jak to tady mělo být? Mělo být zadělaný, nebo mi došel materiál? Mělo to být zadělaný. Stačí VRSMC nebo Origo? Hele, jestli máš Origo, jako Windowsovej, ale ne na Javu, tak se sem dostaneš. Měl by ses dostat. Jinak IP adresu máte tady v chatu, takže se mě na to neptejte. Byl bych rád, kdybych tady nebyl sám, pak bych šel na Discord a mohli bychom kecat. Jo, tak to ti nepůjde. Tohle je Edition, Windows 10 Edition. Jo, no tak to můžeš zkusit. Tady to je osvícený. No, já jsem, myslím, mám dodělaný, ale nejsem si jistý.
mi došel matroš. Jsou jiný bloky. Potřebuji dodělat tohle potom. No. Tady by měla být pak voda. A jak to vymyslet? Verze 1.1.1.1.12. Já se ukryl, tady to uvidíš. 1.12. 1.12.0. Kačeří běží. Cože? No, až tak? O bože. Tak. Larry, tohle ti taky ještě nepůjde, ale já mám teďka chvilku, takže se na to podívám. To funguje jenom moderátorům a mně. Hnedka to napravím, jo? No možná sabům, že to funguje. Protože že se nedá nastavit na Javu. Hele, ten server na Aternosu jde na Javu, ale jedna osoba, jeden server, jo? Tak to prostě je. Tak to prostě je. Module z komandy. Já se na to hnedka podívám. Everyone. Mělo by to fungovat, ale nefunguje ti to. Já jsem měl server a mohlo nás tam být víc. Já to mám nastavený jenom na 8. Protože někteří chodí s cheatama a... Tak proto, že jo. Leave. Add alias. Tak. Switch. Pet Whisper. Confirms. Jirko, zkus schválně vykřičník leave Twitch, jestli ti to půjde. Larry chce zase hrát. Mně to jako funguje a moderátorům taky, takže nevím. A to nemůžu odzkoušet. Já jsem to přenastavil. A už to funguje. Super. Paráda. Jo, nemáš za co. A je dobrý na to upozornit, že jo. A když budeš chtít se mnou mluvit, tak dáš
Vykřičník disco. A ukáže se ti link na Dauntless. Takže to nějak musíme udělat všecko. No, já tady zatím avkuju. Maximum beat, options. Moment moderation. Jo, možná. A mě by zajímalo. Křičník ten heist. Is. Jo, in. To asi nebude funkční. Proč nejde tohleto, tato minihra? Timers. Ale vypnu. Discord. Tohle to vypnu. Nazdar, Laura. Pokud máš Android verzi nebo Windows 10 Edition Minecraft, můžeš si přijít zahrát, je to v chatu napsaný, IP adresa i port. Ale není, upozorňuji, není to Java, jo? Funguje to i pro Xbox verze. Nevadí, nevadí. Nevadí, to se nic neděje. Takže... Jo. Vážení. Může vstoupit. Point. Vážení, do příště, pokud bude nějaká soutěž přes Streamlabs, já to zkusím nějak zjistit, jak to funguje, abyste se na to mohli napojit. Protože já když jsem na dashboardu u sebe na Streamlabs OBS a tak by to mělo fungovat. Počítat za 3K, jo. A je tady nový giveaway. Koupit. Gimbal point. Já teďka zkusím zjistit, jak se tam můžete dostat. Hraje se o Nintendo Switch, Elgato, Nintendo Switch Elgato, o streamovací kartu. Samozřejmě to je jo, Elgato HD60 a Nintendo Switch. Jenže musím zjistit, jak já se dostanu na svůj web a jestli se to tam zobrazuje. Proto tady avkuju. Very good. Tabulka. Dominant. Co to je?
Teďka nezjistím, no. Tak schválně. Website, aha. Ale nemůžu vám slíbit, jak se tam napojit. Enter menu. Já jsem tam zapojený. Get creator seed. URL. Ale moment, třeba to zjistím. Nevím. Zkusím vám to tam hodit. Škoda, že neuděláš... Ne... Jak neuděláš? Já Javu nemůžu udělat. Co to tady píšeš? Zkuste schválně kliknout sem na tohle. Co vám to tam píše, jestli vám to zobrazí můj dashboard plus ty giveaway, co tam jsou. Hraje se o počítač a jiné věci. Get masterpiece. Jirko, zkus to schválně ty, co ti to ukázalo a napiš mi to, díky. No. Ježišmarja, zase musím... Teďka se tam hraje o to Nintendo a to, mě by to zajímalo jako. Se... To máte za ty své bodíky, že můžete vstoupit, že jo? To je ženská už. Tak. Pojď už se hajbej. To se tu nějak zašprajt. Jsi tam nějak zašprajt s masérem, no jo. To zašprajt. Tak. To nechci. Jasně, zastav se tady, ano. No prčic. No. Je sice pravda, že na Javu bych měl víc lidí, ale pak by mě zase hejtili. No tak. No udělat, abych se zase pohnul. Víš co, ženský, dovedou. To teda nevím. No, tak to nechtějí vědět, konečně. Super. Alebo... To není špatný nápad. To zadělám takhle. Tak. A být šikovný. A taky nešikovný. Tak. No, vypadá zase tak zle, akorát nemám ten materiál. Je tady ještě něco štve. Dobrá. Tak slepice se mi tu probíhá. Nějaký věci jsem zasadil. Tak. Teďka bych potřeboval... To udělám takhle. Slow. Zde máte slow. Proč to je slow? Proč to není tvoje? No prosím mě, neřeš to, jo? Tak. Takže takhle. Jedem.
Jako víš co, kdybych hrál Javovej, tyhle, tak budu streamovat. Sice by to jelo, ale je to takový, já nevím, no. A hlavně kreknutý věci nestreamuju. 20. Jako neříkám, když si chci něco vyzkoušet, něco starého, protože už se to normálně třeba nedá sehnout. A ty nový Minecrafty jsou úplně na prd, to je 1.4.7, nebo tak nějak to šlapalo úplně perfektně. No. Tak tady to je good, to mi líbí, tohle se mi nelíbí. Tak, lepší. A zde by to chtělo něco pak bílýho. Nefunguje ten odkaz? Co ti to ukázalo, nebo jak to myslíš? To jsem zase přešel. Tady to musím nějak dořešit taky, ty. A dneska se s tím patlat nebudu, jako ani náhodou. Dřevo. Tohle by mohla být plošina. Já už nemám bliky. Nemáš bliky? Nemám. Tak si jdem udělat. Ukázalo se mě login do Streamlabsu. No tam musíš být asi lognutý, abys... A nebo přes můj odkaz Streamlabs, jakože chceš donatenout, neukážou se tam. Vlastně to je přes příkazy nějak, no. Nebo je to, že se joinete. Jablka. Nevím, ve všem se nevyznám zatím. Tohle by mělo stačit. Zatím stačí. Zatím to bude stačit. Tohle to nezasadím. Tak, jdem dělat podlahu. Matuje. Jo. Ale teďka. Když já nemám vypálený stonebricky. Nebo už jsou. 6 kousků. 6 kousků. To může schořet. Takže ukázal se ti login, ok. No nevadí. Píšťalo. Dobrá, tady je to opravený. Ten hlínu mám. Tak jdem zaplácat tady ten prostor. Slepice by mohla jít taky se mnou. Ale nejde. Já samozřejmě, že do tohohle jsou taky mody, já nevím. A rozhodně to šlape líp. Máte u toho pěkný FPSK. Já si budu kupovat Origo. Ale teďka je akce, myslím, 36 korun. Že stojí takhle. Na Windows 10. Takže jako, jestli myslíš takhle, tak jo, no. Se ty updatey moc často nevycházejí.
A jestli chcete, tak si ho můžete rovnou pořídit. Pokud to nevyprodali, já tam mám taky, já si tam kupuju občas něco. A škoda, že nemáte zájem, abyste měli slevu. Tak se o tom nezmiňuju. Tak. Tohle dobře. A občas jo, možná, že dneska bych si zahrál schovku. Jinak mě tam nic moc nebaví. Počkat, tady byla dřív voda, jakoby, že prostě si můžete jít to koupat. Jo, já už vím, proč jsem chtěl ty briky, já to chtěl protáhnout, vážení, já to chtěl protáhnout, tak. Ale teďka už to neprotáhnu, no. No, co budem dělat, no. Já bych měl něco taky pořádně. Tohle mě nejvíc může vytočit. Když už kácíte stromy, tak je kácejte všecko. Celý. Pak já běhám po serveru, koukám kde co je. Nebo i když jsem hrál normálně, za každýho. A pojď sem a tohle a takhle a... Ne. To je prostě... Nevím. Ježiš, mě už se nechce. No tak já jdu k dalšímu stromu. A mě už se nechce, já jdu zase k dalšímu. No a tady taky, no. To je jeden, druhý. Bože. To si nemůžete vzít hlínu. Takhle si vyhopka. No. Bože můj, ty mě stůj, vůbec se nerozčiluj. Jirko, ty máš vlastně na... A dokázal by si stáhnout Black Squad? Když jsme zase, že bych tady zapařil na streamu. Je to něco jako CSGO, akorát že lehce vylepšený. Některé prvky tam jsou. Určitě by se ti to zamlouvalo, občas bývají teda problémy se serverem. Nebo když má být nějaký update, tak oni to vypnou. Takhle to myslím. Tak, tohle bych měl. No, paráda. Je mi jedno, jestli se defaultneš. Vymažeš. Klidně nějakou můžu zkusit. Třeba nějaký speedrun. Ale vypne se mi server do 5 minut, když tu nikdo není. Si vezmu. Jakou mají radost. Jo, vážení, tamhle u hradu, jak mi tancovali ovečky, ještě tam něco bylo, tak už netancujou. Nějaký blbec tam dal hlínu, zabil je. Když řeknu, že na ně nemáte sahat, tak na ně sahat nebudete. Protože oni rádi tancovali u ty věže. A bylo to takový roztomilý, jako... Nejdřív tam byla jedna ovce, později tam přišla druhá, pak tam byla třetí a... Prase tam přišlo... No, slepice tam bylo. Což bylo super. Jak by řekli, děti, které chodí do školy v 8 letech, to bylo super. Mami, já jsem napsal jdem. Cože si? Co? Když stojí jdem, tak jdem. Jdem. Takže snad je to všechno. Asi ne. Já si myslím, že to všecko nebude. Tak. Pochybnosti od ostatních napraveny. Tenhle strom se mi tady taky nepáčí. Tamhle ty stromy tam zůstanou, tamhle by nemělo už nic být. Aha.
To taky už levitovalo ve vzduchu předtím. No, takže zde. Neskákej, házej. Oni odkryjou, mě došla hlína. Tak, nevadí. Všechno teďka, že jo? Jo. Ráda. Jinak můj skin v Minecraftu byl jednou tak populární. Platný listi. Že ho všichni kopírovali a kupovali si ho. Když jste byli na tom serveru. Tak. Jo. Tady už není, ale Apples. Tak. Asi tady byla, že postavíš, jestli může postavit slepičárnu a kde. No. Tada, vážení a milí, tady máme novou slepičárnu pro slepičky. Někdo tady postavil ještě smrky, dál zasadil. Tož taky nechci. Tak. Já dám teda nějaký minigames, pak zkusím, jestli půjde ten Black Squad na Steamu. Nemám zatím, jako mám ho, ale nefunguje. Protože nemám přes 1000 subů. Ale jestli si ho chceš uložit do budoucna, tak ti ho najdu hnedka. Já si ho totiž pamatuju jenom když ho vidím a pak nějakou dobu. Takže... Creator. Musím lognout. Jo, ještě secure code, aha. Tak si ho pak když tak napiš na papírek. Poslali mi to. Medium. Ale u těch streamů starších tam je napsaný v popisku. Já už to přišlo. SMS-kou. SMS byla doručena. Takže. Support Creator. KN1NBU. To je můj support. Tohle je můj support. Tak můj. Akorát, že ještě není aktivní. KN1NBU. Takhle to mám já. No. Stačí? Larry? Takže já dám ty minihry. No, chci odejít. A k tomu se musím vrátit někdy, až bude více. Liveboot Network. Hive se mi nelíbí nejvíc. Myplex nevím. Že tak. Hive. Tam byla schovej se, hraješ na babu.
Vítej. Mají to tady ještě, nebo už to tady nemají? Jo, tady je tohle. Hide and seek. Přežij. Můj Mother Master. Mega mod. To je co? Okay, to jsem nechtěl. Mega LT solo. Žádnej tým. Proč ne? Proč to neskusit? Co to je? Turist? Mochomůrka? Budu mochomůrka. Už to startuje. Já budu hnedka mrtvej. Parkour. Uj. Jo, jasně, jo. Tady by mě budou padat ty nějaký body. Goldy. A já ho pak můžu upgradeovat. A musím ochránit tu bednu. Já mám mochomorku. 2 dia, o bože. Koupit si předmět. Bloky. 32 vlny. Tady si to můžu ukládat. Kód. Musím se dostat k diamantům. Tak. Kam tamhle frajer jede. Já ho zkusím počůrat. Ano, jsem mrtvej, protože jsem pustil. No to má ještě respawn. No. A mám po blokách. Tak. To je docela zábavný, no. Můžu ho ještě schodit. Pojď, no, pojď osle. Aj bože. Ty seš. Pojď rybano, no pojď. Mě zabil. Zloděj, vole. I kokosy, vole. Jsi měl koupit spíš dřevěný meč. Jsi mrtvý, spectatuj. No. Na co se tu mám dívat? Spectatovat nebudu. Ani náhodou. A Batgun už skončil, prej. Nebo něco takového povídal. Na YouTube rozhodně. A tam máš někdy u něj video, jak oni to tam mají. Podcast a tam je to vysvětluje. Tam to vysvětlujou hoši. Má to asi 10 minut nebo 9. A jako ten kód mu funguje pořád, no. Support. Od Bédi. No. Jupkrávky. Takže já dám ještě jednu minigames, tam se schovám. Budu hrát hide and seek, to mě baví nejvíc. Please hide and seek. Hide and seek. Please hide and seek. Hide and seek. Yeah, aha. Tak. Hide and seek. Nemocnice. Píburidu. Koncept tras. A nechci, dobře. Jo, za málo. Jo, koukám, někdo si tady koupil. Co já jsem vůbec? Ježíš, listí. Je potřeba se schovat. Ty vole, všichni půjdou za mnou, to já nejdu, já nechci, aby věděli, kde jsem. Oh. Prčic. Dělej, žopni.
viděl. A prčit. Aspoň jsem první neumřel. Larry, to nemusíš pořád psát, napiš to jednou za čas. Když sleduješ, tak ti to přibývá. OK, už máš 300. Ale že jsi vyhrála, veď? Kolik jsi měla včera vlastně? Myslím 120? Nebo 60, 20, nevím teďka. Doufám, že mi tam neskočí meč, aby mě našli. A já jsem na blbým místě, abych měl být úplně jinde. To je úplně... Je tak nenápadný, až je to nápadný. A on si mě nevšiml, lol. Bych chtěl být vítěz, jako ke konci toho. Takže za 20 minut, za 20 sekund se vypíná. Můj server se zastaví. Oh, ty vole, jak jsi mě mohl hitnout? Shit, pojď. Kopni. Ej, to nejde. Tady. 25, to je hezký, ne? On mě hitnul, měl snad cheat, to není možný. On mě hitnul přes zeď. Nebylo ani u mě. Já upozorňovat rozhodně nebudu. Pořád šmejdí. 2 minuty. Další Hayden. O prdelky na fialky. Já nechci. No papouška, ale. Niko, jo. Kostky, granit. Jsou všichni nahoře, jsem viděl. Tak zbývá tíkru. 4 Haydeny. 4. No já jsem se blbě schoval. Nemohl vybrat. Ale vydržel jsem dlouho, to jsem rád. Já nevidím přes tu svoji hlavu. Tak. Dohraju asi z prvního pohledu. Ne z třetího. Tady už nikdo hoši není, jsou všichni dole. Co to byl? Stůl. To jsou všechno kostky. Tak. Spálil svoji rychlost. Energie ještě 3 chybějí. Grany. Dva. Najít aspoň jednoho. Teď sedím bobek, vysedíme a bude. Vulzo. Sneaky peaky. No jo. Tak, exit hope a... Já tohle zatím zastavím. Tak. Kolik máme? Takže zapínám.
A uvidíme, jestli to půjde. Nějakou trošku větší akci, nebo tady usnu. Až jednou přijde čas. Teď holka, ty mě znáš. Co to je? Počkat, zpráva to, že tak není váš přítel. Jasně. Kingdom Come, 50% sleva. Takže, kde pak to mám? Já vím, že to zatím vážení nevidíte. Se vám nemusím omlouvat. Servery jsou, aspoň to tak vypadá, aktivní. Až se to pustí, tak to uvidíte, jo? Takže chvilku strpení. Někdy ty hře se chce více. Jo, už to jede. Se to pouští. Někdy bych chtěla přes palice ti dát, to já vím. Ono to má dvě menu, přes který se to spouští, takže to vy to chvíli nevidíte. Takže pokud pojede Black Squad, je to něco jako... Má to některé prvky ze CSGO. A koukám, že se mi to nenačetlo zatím. Jo, už. Ale zapomeňte, pokud si chcete zahrát, můžete si zahrát. Tak, tohle já trošku uberu. Mi to nedělá nějaký benchus. Event 16:16, Demolition, Quick Match, Solo a Duo. Proč ne? Aha, na to nemám rank. Jasně. Tak, nějak nebojte se, Downpass ještě bude. Na téhle hře můžete taky částečně něco vydělat. Na Steamu. No, uvidím, no. Najde to hráče nebo ne? Najdi něco. Na ženě si trochu odskočím. A už. Jenom chci jít na záchod a už to funguje.
UAV contact. Hellpike missile on the way. Matching. Warning. Enemy missile incoming. Enemy UAV encounter. Friendly missile strike inbound. Friendly artillery inbound. Tak já už jsem zpátky, já se omlouvám. Ale nedalo se jinak dělat. A jdeme pařit. Enemy bird incoming. Safe area. Target artillery support. Watch out. Enemy bird inbound area. Carrier strike. Watch out. Starting artillery. Hellpike. Warning. Missile incoming. Enemy missile heading to you. Watch out. 1-0 pro něj. A kdybyste náhodou chtěli přímo, tak jako... Můžu udělat z tohohle stream, to není problém. Což jsem měl v plánu, že jo. Jenom taková menší suvka. Oni běhají a já ne. No to pašování. Oh! Já budu spíš jenom zabíjet. Ukač. Ale na co tam střílíš, tam nikdo není. Dčko zničili. Se to zdá, že je to nějaký levnutý? Vyhráli. Ne? Tak jo, napište komentář, jestli byste chtěli buď green, zelený peklo, což už dlouho nebylo, anebo black squad a přijít si zahrát. Ježiš, já to chci odkliknout. Si musím nastavit větší citlivost, tohle je šílený jako. Je pravda, že se tady lehce čeká díl, no. Což je pravda. Je to pravda. Larry bych chtěla, ok. Kdo ještě další? Zelený peklo, to je o tom, že já musím přežít v džungli, ale ještě se mi tam nepodařilo. Já dám solo a tady si to musím nějak nastavit, kde pak je settings, protože... Screen. A sound. Tak, ať to neřve. Trošku to uberu. Dokonce se teda dá i kecat. Tak, teply. Control, senzitivita. To je šílený. Tak, safe a close. Back. Quick match. Chci jít solo, ale to nemůžu zatím. Demolition. Proč ne? 5 proti 5, to by nemuselo dlouho trvat, že? Můžu vás přizvat. Myslím, že tady jde i zakládat jakože se vlastní lobíčko. Takže v tom taky není nějaký moc velký problém. Spektátor je vypnutý? Je vypnutý.
Půjde K, F11. OK, K. Já vůbec žádný frame drop, takže možná by to mohlo jet si na 60. Reloading! Kolik máme? 17:28. Chci... Bude někdy GTAčko, včera bylo. A zítra bude normálně. Jako singláč. Jsem zvědavej, co YouTube zase na to bude. Takže já si můžu vybrat co... Jo, asi vezmu tohle. Chci utíkat. Throwing grenade! Hanger grenade! Ano, bylo rychlý, zábavný smrtě. Bez se umírat. Tenhle frajer už má skin ze Steamu. To je trochu baba. Koukat taky na někoho jinýho. No 5 lidí zabil, no, že tady... Koukej, prd do hlavy. Jo. Mají za to, že tady čepuješ piva. 8-3. No. GG bot Steam. OK. GG. Mushrooms. Praktik procházet nebudu. V inventáři nic nemám pořádně. Dá se to i vylepšovat, můžete mít na tom skiny, charaktery. Šestnáctku 16. Team Deathmatch. Okay. Zítra by mohlo být normálně GTA 5. Náhodný boxy, to už nedám. A ještě jednou tohle. Pak se přepnu. Blast. Uvidíme, kolik urvu těch kilů, že jo. Ado, rovnej se. Jo, dáme se nějaký Kirpan dočítá. Čeká se na hráče. Pávkem nasadíme tlumič, jedničkou, T-čkem lasera. Granáty by měly být snad G-čkem, jestli si to pamatuju. Reloading! Tac reload! Tac reload! Tac reload! Team deathmatch. Reloading! Tac reload! Tak.
Deathmatch má výhodu v tom, že nemusím čekat. Tac reload. Pojď ty sračko. On zmizel. Do hlavy, masére, do hlavy. Běhání je trochu spuchly. Grenade, move. Yes. Se rozehraju a bude fajn. Fuj, ty myslel, že jsi náš. Co střílíš, vole? S tím, když běhám, tak jsem vidět. A proč přebijím? Jeden kill? To je divný. Tac reload. Okay. Reloading. Padni. Keep pressing them. Já si pro něj dojdu. Jo, ale tak jako začni střílet. Tac reload. Já ho nezabil. Prdele! Tac reload. Kurňa. Počkej, to schytám. Aha. On umřel. Dobře se to hraje. Já nemám granáty, proto nic nemůžu házet, že jo? Tac reload. Mrtvolo! Tři. Fajn.
Já nepadnu. Asi moc koupuju. Ej, za rohem! Posero, počkej, tak to si jdu pro tebe. A pojď. Vylez. Ten už je mrtvej. Jo, tam je nejlepší hráč, kdybyste náhodou nevěděli. Je respawnutej. Pěkná hlava, masére. Tam to pěkně luplo. Kurde. Keep pressing them. Reload. Vážení, pokud chcete normálně stream z tohohle, napište, udělám stream, jo? Pardon. Není s tím žádný problém a žádný saviky, můžu udělat. Jak Dauntless bude po tomhle. Konec! O jeden bodík. Lost match. Takže pokud chcete Black Squad, můžu udělat Black Squad. Pokud chcete Green, zelený peklo, Green Hell. Nice, mám rank. Tak kolik jsem měl? 8, pěkný. Pěkná hra. No a teď zpátky na Dauntless, no. Exit. Ale Ironbox. 50 medailí, ok. Tak. Stačí jenom napsat. A já jdu zpátky hrát Dauntless. Dneska by eventuálně mohl být Black Squad, pardon, omlouvám se. Jdu tam na farmy nějaký ty, pokud se podaří. Takže tady. Pouč, tak. Se to pouští, už to jede. Ještě to tam není. Tak už by se to mělo ukázat. Jo.
No, na ten horor nedojde, protože se mi do něj nechce. Jo, víme, známe, že to máme. Tak já si zkusím rovnou, bych to mohl vyzkoušet. Tebe už se dočti. Jsem přišel o 2 bedny. Paráda. To je fakt paráda. Počkat. Do trailu. Tuk tam s tím. Jo, tam nevidíte. 18. Jo. A zkusím to. Jestli to dorovná. Razakiriho. Radiační slimáci. To bych potřeboval vylepšit, no. Pak si... How are those weapons treating you? Hahaha, no jsi velice vtipný, tak kolik potřebuju? Dark Taily ty nemám. Nevím, co to dělá, že se to nechce dočíst, ale dobrý. Ale zavřen. Ale si zavřet tak. Peněz tady mám dost. Kam mě zmizlo jídlo? No tak. Never let it be said that Will's board does shoddy work. Some might think it, but Wills can do nothing about that. The Slayers of Ramsgate are an effective bastion against our shared threat. But Ostian discipline will ultimately win the day. A ten trail to trvá trochu dost, no. Dost dlouho. Že to málo kdo hraje. A moc veteránů tady není. Tak už papáme 2. A teď už budu mít metály 2. OK, tak tohle asi nezabere. This is madness. Že se to dneska nedočítá. Já to zkusím na Chogara tedy. There we go. This will really stay. Hey there! Mám myslím na sobě, ne? Keep your eyes open. Mám ale na něčem jiným. Tady. 85, jo.
To je good. Tak, jdeme na něj. Uvidíme, co mi provede, jinak půjdu něco jiného. To bych chtěl ty a všecko ty. Já bych byl trochu chráněný, ok. Je all armor. To nechci. Uprostřed, jo, uprostřed. Ne, už vím, kde je. Není uprostřed, ale za to, když půjdete nalevo, severovýchod, tak tam by měl být. Je! Super. Já slyším bublat. Nebo že bys byl tady. Tady dole. Tak bude tady. Jo. Koukám, že to ukazuje poslední dobou trošku jinak než dřív. Je to matoucí. Ale nedělej. To je dobrý build tohle. Oh. No tak, ochu. To všechno nestíhám naklikat. Ne. Ochu. Dávej. Už spadni!
Pěkný vážení, pěkný. Nádhera. Jo, tohle nabildím. Vylepší mi to brnění, tohle je dobrý build. Jsem si postavil. Vemte si, že na radiačního bude snad úplně top teďka. Takže kde bys mohl být? Už byl tady. Jo, za kopečkem. To je mazec. Dobře dostal prostě takovou nakladačku. Tak tady jo. Jo, tamhle dole bude. Aha. Tak, pojď. Do gárku. Akorát se musím víc vyhejbat. Nedělej. Já na to nevidím přes ty molteny. Pojď. OK. Počkej, ještě věsejme koule, řekni, ne? A jo. Happy end. Happy end. Dobrá. Ten, co potřebuji, se nedostal. Tohle padá z něj, z Chogara. Jo, to padá z něj prostě. A pak padá ještě ten Neutral s Kulgem, takhle s hvězdičkama, ale vy ho potřebujete a na některé zbraně, já už ho nepotřebuji, už toho mám dost, možná na další zbraně později. Že mít tam trojku, no nevím, no. Takže co potřebuji na brnění? Tohle je top. Tohle je top. Tohle byl, co jsem si udělal, je top. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Razakiri. Output. Tak. Kde pak seš? To nemám vůbec chybu. Pěrna můžu vylepšit, ale to nechci. Mohli by tady ten posuvník udělat širší, vůbec bych se nezlobil. Jo, tady. No nevím. Jestli to padne. Drugír. OK. Tak půjdu Razakiriho. Jo, nemají za co. Pursuit. Radiant. Vypadá z osmičky, Valamír. Proč ne?
Takže Helmut. Ale už nemůžu až na 28, bože. Ne, Hellstone. Jako vážně. Já tady na ty rukavice a tady potřebuju... Je to good? Tohle je good. To si zruším. Ne, nezruším to. Jdu Radianta. Já mám ale Košínový ruce. Pan Košín. Je zas někde jinde. Košíne. To jít Košíno, jo? Košíno. Patrolu a Deer Patrol. To je v pohodě. Catch you next time. Jo. A už by to mohlo i pustit, ne? Tohle fakt nemá chybu. Vampír Cell. Nevím teda, jestli to funguje na všecky. No konečně. Rychlejší při pohybu a útoku. Mám, že jsi dobrý. Já chci loot. Tohle padá běžně. Tady exoskeletons. Lost ring. No nevypadá, no. No, dobrá. Já má fialový. On má fialový vlasy. Já chci fialovo-modrý. Jasně, Larry. Ježiš, to je zase tam zastrčený někde. Teďka už to fakt neukazuje, předtím jsem věděl, kde bude a teďka musím odhadovat a zase se to znova učit. Koukám, Košín, tohle rubce, jo. OK. Tak aspoň je tady. Jak se setmělo? A já to jsou růžový, já myslím fialový, oj bože. Já jdu po ocásku. Oh. Čau, Beďo. Kurňa, zatloukl jak stovkový hřebík. Nechci!
No je daleko. Jo, to tam vlez moc brzo. Je? To zase začíná. Já se musím soustředit na tu hru. Dobře. Doufám, že to bylo do 2 minut. Já se zvednu. Jo, můžu vyrobit helmu. Konečně. Díky, guys. Tam nic nevidím. Diskovážka, jo. Přesně. Vážení, můžu vyrobit helmu. To mám taky, koukej. A umím to jinak. Tak jdem, ne? Po takové době budu mít helmu. Tohle je dobrý build, akorát ještě mám slabý brnění. Esmeralda. Gamer dash. Gamer dash, já si dám dash, počkat. Na zádech. Gamer dash. Tak a uvidíme, jestli to přijme. A! Au. Vole, proč já tam lezu? Wow. Vaši priest? Vaši koktejl, hej. Váška koktejl, díky. Vacha, mušky lítaj. Nice. Já neuteču. Tak si ucápnout ten ocas. Počkej, už tě zvednu. Poslední granát. Ty počkám radši. Nezdrhej! Je dobrý být zhruba k prostředku. Já ji sejmul. Nice. Lazakery chucking a to poslední hit se vydal já. Výveči, asi nesmí zatleskat. Tak. Vážení a milí, nečekal jsem to, ale tak helmu si nevyrobím. Není čistý ten elementár s klugem. Ale bylo to hezké. Jo, bylo to velice pěkné. Tenhle build je fakt top. Jsem ho sestavil a co jsem koukal, tak tam to mám až v červených, takže kritik, budu, vlastně oni dostávají. Jo, GG. Zdar PPčko.
Jestli napíšeš Minecraft, tak byl v tomto streamu. Always good to see you, friend. A já chci vylepšit. Jsem to říkal. Tohle fakt nemá chybu. Protože to potřebuju. To vylepšení. Sugar. Jo, to je ten. After Vampír, tak já mám Double Vampír. Double vysávání. Shrouda potřebuju. Shroud. No. Ale tečka. Nejsou ještě. Bývá někdy 2krát do dne. Já už myslel, že si budu moct vyrobit. Počkat. To by byla tahle. Ale to padá jenom z neutral, takže já půjdu neutral. Ale teďka nejdu neutral. Já potřebuji jít košína. Nepletu se. Ne. Darkstony, OK. Je dobrý, že jsem fakt už přidali, z čeho to je, na co máte jít. Heriotická patrola. Ne. Mi moc nechce. A Dual Darkstony. Behom 8 až 12, OK. Já půjdu Behoma nejdřív, pak půjdu tohle, abych si mohl vylepšit. No a tady košín, no. Když padne tohle všecko dohromady, jakoby tyhle dvě, tak můžu jít jenom 2krát, což je top. Takže patrola. Patrol. Já stejně musím mít košína. Já jdu nejdřív ty Darkstony. Heriotická patrola, že jo? Je to tak? Říkal jsem to správně. Jenom ten posuvník tady by mohli udělat širší, ten je strašně úzký. Kde seš? Dobře, dej mi poštěnku, že bych se na tebe nevybodla. Já jsem slepý. Stone, že jo? Arkstone. Chinning Arkstone, jo. Abych si to náhodou nesplet. Jo. A pak tady Deer Patrol. Jdem na to. Jo. Tohle je fakt super. Sugar taky dostal přes čumák skoro teda, kdybych se vyhejbal a nebyl pod ním. Se mohl podívat. Máš tu růžovou, co? Omastek. Nic zatím nemůžeš, Kapitán Grip. The Ostian Navy thanks you. Co mají hezkého ve storu? Vážení support a creator pak můžete vkládat sem, až bude aktivní. Já jsem ho tady psal do chatu. Když tak pro jistotu na pozici uložte. No jako takovejhle posuvník by úplně bohatě stačil. Ta sekírka se mi líbí. No. Nevím. Na to nemám. Dobře. Tak asi budu zůstávat teďka na prču. Co tady máme? Knockout King. Kde bych to šel s touhle sekírou? 20.
Swift, tady je Swift. Interchange charger. Zkusím takhle. A prohodím si barel, tak. A tohle si prohodím za tohle. A uvidíme, jaký vehicle budu dostávat. Condition, Predator 4, Swift. Takže by to tak nějak mohlo fungovat. Jsme ve 3. Já to potvrzovat teďka nebudu, že jo. A je to 16, takže Rift Souls, Duše, Apex by mohlo padnout. Už z něj potřebuju. Hele, on je tady. Není daleko. Nehrál jsem ho na 16, jo? Rád jednou. Oni ho hodně upravovali věci. Já si tady ještě něco... To teda nezlobí. Textury. View distance. Vyhlazování, stíny. Speciální efekty. Máme high, to uvidíme, co provede. Kde? Kde je Fajera? Kde je Frajera? Tamhle. Maserovo oko. Ty vole, tady září jak vzteklej, tak ten bude na prd pěkně. A je. ...20 FPS. Já potřebuji do kouta. Jak nedostal. A špatně. Oh. Lepší větší dostřel, že jo? A či. Ne, tady kočičky nejsou, jo? Tak. Házíš to blbě, ale nevadí. Nemůžu zvednout. Ale stíhám. Dobře, pěkný stun. To strašně zadechává, já nevím proč. Au! Si neuvědomil, že jsou to i koule. Hej, to tam dobře poslal. Čičinka, já jí říkám čičinka, ona to není. Tady bych neměl být. To není dobrý místo. Vůbec ne.
Kam jsi zmizel? Dobré, Maser zaútočil. Mám dráč, čo? Až tak daleko? A nemůžu, nemám. Trošku portuje divně. A je. Dobrá. Jsem sežral, sebral. Jo, jsi tam nemusel plít blbe. Tak jsem dole. Tak schválně. Borci, zvednete mě. Obkáš. Aj. Aj, máš bonbon. Hej! Co děláš, hro? Teď nevím, jestli jsem mrtvej nebo ne. Dobrý, to byl megalak toto. Ano, jasně, omylem si stiskni a ať vystřelí. Tak jo. Tady možná na to bude dobrá kataklizma. Sbíráme. Tak to seber. A pak máte toho svýho. Už byl tady. Tam už to není. Tak bude někde tam. Přesně. Nejvíc teďka odvedl práce, jednou jsem byl dole. Já jdu sem. Když to asi moc nezabere. To mění. Nechci tam být! To chceš, vejka. Tak ukaž se. Ne, zrovna zdrhne. Tak střílel jsem na něj nebo ne? Fireproof Cell, Pacifier Cell 2. No. 8 minut. Bang bang. Dobrý, mám 20. A za zvednutí jsem dostal 2. Takže paráda.
Render Wooklife. Nic moc. To nebylo nic moc. Vážení, vážení, máte to zvážený. No. No, to nebylo GG. Ani náhodou. Ale aspoň se mi nevysmáli. Já jsem byl GG a vy jste byli PG. Tak. Je tady někdo? Pod Splinter to jméno. To bych ho přizval. Invite to party. Schválně. Tady jsme dali 2 a konečně toho Crashera. Nazdar, nazdar, nazdar. Party invite pod Splinter. On to přijal, což je fajn. Já chci ten school game, já už jsem myslel, že mi padnul. A on mi nepadnul. A tato helma má... Power after, not damage short period. Takže buď já nebudu dostávat damage, staminu štít, 1,5% udělení a zpomalení after, nevím přesně. Je defenze, no. Neutrál, takže. Což je na jednu stranu good a na druhou ne, no. Takže Košína jsem říkal, že mám, že potřebuju, že jo. Na Košína si vezmu tam ten build. Ještě juknu sem. Slayer, good to see you. Ticho buď, kdo se ti neptal. No tak pojď. Minut 5. 300 to jo, kdybyste náhodou nevěděli. Power na ně, na ohnivý, na ledový, na šokový a na teru je 340 a na radiační je 420. S tímhletím, jinak tyhle ty krumpáče mají, zatím mám jenom na 300. No a tohle nevylepším jen tak. Ale to není špatný. 340. Zbraně mám 500, 590. 540 teda. Power. Jo, což bude na radiační, jo. No. No. Já toho čarovda, nebo jak se to vyslovuje, nemám rád. Borman blades mean quality. To víš, že jo. Mean quality. Moje kvalita, tvoje kvalita. Vaše kvalita, počkat, to jsem nechtěl udělat. Jo. Moment, tady jsem to chtěl změnit. Nechci, aby se mi to točilo, chci to hodit. Jo. Já si to vyzkouším na Chogarovi. Chogaro dostane pécku za 2000. Teď se tady. A nebo teda. A nebo normálně. To bych se tam nedostal. Je to 80. Já nemám šokový orby. Jo. Nemám žádnej. Tolik materiálu, když si představíte, a já nemám žádný materiál. Jo, když kliknu sem. 455, smolter, bla bla, tady 6 ohnivých orbů, tím to končí. Můžu vylepšit. No, ale zase nemám ty Deer Patrol orby. Tady taky ne. To musím na to nasekat. 13. Krásné číslo, vážení. 13. Co? Nenudíte se? Nechcete si zahrát zase duel mezi sebou?
Je sova. Těžký útok. Ona nám padla sova. To si na ní vezmu. No tak to si beru tohle. Dobré. Larry už má 315. Věděl, napiš mi křičník, pauza, ať se ti zastaví věrnostní body, jo? Aby ti Larry mohla do toho. To je nový příkaz, vážení. Počkej, loď, to je uprostřed. O, tak to tě nedožene. Ani náhodou, já to beru tudy. Věďa nechce! Má hrozně málo, no. Jasně, spadni do vodu. This is... Feels good, man. Yes! Yes, very good, man. No void. Oh my god. Up, up! No, on to tam skočí a já ne? To snad není pravda. A do nich! Isaac! Ty vole, ona mě to... Otvora! A se mi tam nepleť! Už se těšíš na 2000? To je super. To je moc daleko. No ze sebou je to horší, no. Nechte vstát. Říká, otočí se ocasem a já dostanu její hlavou do hlavy. Kde seš? To dáš ještě dneska, ne? Věděl. Nelevituj tam! Chci doplnit hápka.
To je dobrý build. Pojď. Hele, jako... Dobře, já ho zvednu, no. Nezdrhej! Hele, houby na večeři, nebudou to asi šampiony. No, když fajtím, tak nemůžu uhnout, nejsem tak rychlej. Já nemám staminu, aha. Proto to nejde. Teďka bude lítat potvora. Já jsem hladový v té hře normálně. Jo, live Twitch už funguje. Normálně by se to mělo zobrazit za chvíli. Jak to, že to zase nezobrazuje? Tam je asi nějaký timeout. Béďa, když to napíše, tak se to zobrazí. Musím přijít na to jak? Ty potvoro jedna. Nazdar, Lauro, vítej na Twitchi. Oni se prostě nezvednou. Ty vole, tak jako, jak já mám... No, teďka na mě půjde tornádo. Zbytečně dostanu, no. Do háje. Vidím se, že to vycucali. Jo. A já už mám jenom dvě. Tak mě zvedni. Vole, tak mě zvedni. No stačí si uložit ten odkaz do toho. Do prohlížeče. To funguje asi nějakou dobu a pak se vypne, já musím zjistit proč. Jako moderátoři a sabové to můžou. Jo, přesně, já taky. A bylo vedle. Budeš ještě dneska hrát. Stačí, když napíšeš F-ko, Béďa to ví. To já ani nemůžu utíkat. Já nemám nic na staminu. Mám dráž.
Škoda, že utekla. Co kde nevidíš? Teďka nechápu. Je? Musíš být přesnější. Už zase letí pryč. Larry. To nevidíš. Ale já poslal jsem ti to. O čem je tady řeč? No, tak dělej. A dost! Teďka já budu chlastat, jo? Když se naučte hrát. No všechno to tady teďka držu já? To je zvláštní. Jak se ten svět tak divně houpá. O, já doběhnu přes půl tady toho okrsku. A... Ano. A ona je hned na druhé straně. Ale tam nevidím. Co se tu válíte, makejte. Chargeuje kvůli vám. No jasně, zvedej toho druhého radši. Tak jo. Blbej strom. Vyletěla na druhou stranu. Já dostanu facana, dívejte. Já musím chvíli javkovat. I pěkně vyrejdili, jako jo. Pojď. Vedle. Vedle. No teď se strefila, no. Kdo mě zvedne, co? Tak dělej, neboj se ho. Díky. Tak, teďka už jste si vyplácali injekce. Kurňa. Ne! Zvedej se. No a je to na mě, že jo? Neutral vole. Dobrá. Au. To je poslední injekce. By mohla padnout na chvíli. Ani křídla nemají a stejně jako v celý tají. Právě odváděj pozornost a já udělám práci za vás. Nice.
Teda aspoň doufám. Hej, ona mě sejbula ve vzduchu! Já už nemám injekci. Už musí být hotová. A zase se přišel obednu. Jak kšeft. A najednou se zvedne. Posera. Tak když vyskočí Kong a praští do tanku. Říkám, to je posera. Už dodže, ale vykoupanýho. Skákal jedno pro jídlo, aby neuplavalo, protože jsem sklouznul a batoh jsem skopnul do toho, do řeky a mám vykoupaný telefon, ale funguje aspoň na Wi-Fi, no. A volání už není, no. I 6. X50. Vlastně. Pušte jí do toho modrýho, do těch ran. No, kde je ten debil druhý? Ať tě smete kopřivka, vole! Co to tady běhá? To tam ten chudák. Musíte fightit, jinak bude v Dangeru pořád. Oh bože. Ne, já se ty helmy nedočkám. Kolik raný můžou rozdat a oni běhají okolo. Jo, jsou to babky, no. To je utrpení. Ať ho sejme aspoň, nebo já nevím, nebo... Jo, ta je tak podrbaná, že jí stačí do břicha, tam, nebo do křídla, vidíte na tom?
Vážení, omlouvám se, musel jsem odskočit. Jo, oni ji ještě nevyndali, bože. Vždyť je to jenom ptáček. No ten... Ale už půjdou k zemi asi. Ve stream přes 5 hodin už. Teď máme, teda, nás 50. Samozřejmě ve streamu jsou i jiné hry. Dokonce i Black Squad. A zítra bude singláč GTAčka. Abych postoupil zase v příběhu. A ten už skápnul, konečně. Tak budeme ti držet schválně palce, že vzdechneš taky. To je velice pozitivní. Už aby to bylo. Moje babička pekla lepší koláče a dokázala jednoho ptáčka, který poletoval, zavřít do klece a praštit ho přes hlavu, aby byla večeři na příští týden. Ale ty nejseš, Belete, vůbec schopný. Ty už ho vyndej a neběj tam ty vole jak podcasto. To fakt, to je OMG ty vole. OMG. Tohle na report. Já vím, že se snaží, aby ji sundal. Ale... Bože, tam nesekej, tam nikdo není. Mají spolu kamaráda. Spoluhráče. Dobře dostal, jo? Ne, on má ještě... To je teror. Tohle je teror. Tak to je hudba. DNB a jedem. Asi tak, Beďo, no. Asi tak. Oni vůbec netýmujou, kdyby tahali, tak se viděli jste sami. Ale hrajou asi koulenou, nebo něco takového. Yes! Utrpení skončilo. Neuměřil. Ty kráso. Jo, jsem Mura. To vás zesílím.
Housky, kterou si dám, seš můra. Lásko má, seš můra. Seš pro mě taky trošku takhle stvůra. Tohle akorát je noční můra. To se mi nezdá, je to fakt mě můra. Seš moje můra, milovaná. Možná, že seš něčím takhle odevzdaná. Roztahuješ nohy každý den. Je to pro mě noční můra, tak to je sen. Seš můra, co se mi zdá. Seš můra, to se fakt zdá. Seš můra, ráno v 5 stávám. Seš můra, moje noční můra milovaná. Hodně odevzdaná. Okidokidoki, joky, seš noční můra, máme 2 stalky. Seš moje můra, moje milovaná, seš ode mě lehce odevzdaná. Netálo se mi to, ale je to pravda. Probouzím se, kde pak seš roztažená. Někde na silnici, na E55 a já ležím v nemocnici. Seš roztažená a já už to nedávám. Akorát, že z ty postele nevstávám. Seš moje noční milovaná můra. Ty jsi největší stůra. Tak, já potřebuju ty důl. Týr. Ach jo. Ach jo. Tak, ach jo. Ach jo, tak to zkusím, ach jo. How goes the slaying? Tak, crafting. Jo, tohle nepadlo, počkej, neutral a ten padá z koho? Od 8. Jo, z neutrálních behomů. Jaj. Tak co tam bude? No. Už mě zase bolí, už mě zase volí, už zase volají, že jsem zase přišel pozdě, už že prej nejsem žádnej muž, už mě to bolí, už mě zase volí, prej, že jsem to nestihl, tak co prej cokoliv. Tak jedem, no. Já vypnu radši ty odměny. Jdem na to. Doufám, že to nebudou větší trollové, než s kterýma jsem hrál teďka, jo. No, Lika Paco. OK, já jsem vám říkal, že když řeknete, že je to debil, tak je to jméno. A můžete to vidět, že tady je to prostě jméno taky. Takže asi tak, no. Chci se zeptati, chtěli byste, co pak? Enable loadout? Co? What? A co tady budu jakože bez toho dělat? Co to je za békárnu? Já se mi to neuložilo. Jestli mi tohle bude dělat, tak já neudělám to. No jo, bude. Tady prosím opakujte později, no tak já budu hrát s plachtou přes obrazovku. Pustý. Počkat, a můžu se pohybovat? Nemůžu. Kam šli? Jo? Tak jsem asi dohrál. Pojď.
Protože se to nenačetlo. No jo, tak neotravuj. Bude zajímavý gameplay. Progress. To je na co? Jako jsem tam, ale neuložil jsem mi loadout. Moje vybavení, nastavení. To je good. To je velice good, už by se to mohlo savenout, ne? Já se to tady musím nějak zase poupravit. Vyšel jsem, že bych dal zelený peklo, dlouho nebylo. Co myslíš, Béďo, chceš? A se bude umírat. Já jsem nekoukal, protože nemohl jsem se podívat. Kytky. Co je na to? Nic? OK. Můžu mají? Laguna. Já už běžím. OK, jakože by to byl večerní stream, že jo? Náhled bych na to měl, akorát tam plesknu datum a... O to jsme bychom začali. Jo? Fajn. Ale začal bych úplně od nuly, nebo mám začít tam, kde jsem skončil. Nažer se. Jako nevidím v tom žádný problém, že jo. To by mě to nežvejklo. Vydrželo dlouho. Hej! Karamba. Já umím chodit ve vzduchu. Stejně asi nic nebudou dávat v telce. No a rozhodně tam nic pořádného vždycky není. Třeba potkám mimozemšťany v pralese. Nezdrhej, no, pojď. Tam máš bonbon, dám si ho. Teď to nejde. Já jsem si měl vzít tu jinou kostku ještě. Ty vogo. Pojď. Okay, já to hraju No, máme 4, to je super, jako. Já myslím, že hrajeme 4 a my hrajeme 2. No, bomba. Hej, pojď. Jak by to mělo být good. Au! Jak to, že ne? Dole. Dole. Jsem blbě, proto mě to hituje. Což? Takhle špinát. Bude těžký, no. Au. Se zvednu. A to, co dávají v telce, tak stejně jako opakujou. To tak běž. No zbraněma, já jsem si měl nechat to. To je sapan. Je to fajn, když 2 to lívnou, vypnou hru. Ještě hrát jinou. Už zás. Není dobrý nápad, ale nezbývá mě moc. To stihnu. OK.
Jestli mě zase vybere, že jo? Volím si tebe. Ježi, já to poslal blbě. On není zas tak zlej, ale já nevím. To je 12, 16, nevím teďka. Tak, teďka tady. Ty vole, jsem šel na správnou stranu, mě sundá. Tak to asi nedopadne dobře. No. Bych chtěl taky buffovat, ale já to nemám teďka. A můžete ho trefit i přes tohle? Jsi dole, zvedni se, já mám poslední injekci, nemám čas. Pojď na. Jo, ještě mu... Ne, já chtěl dozadu! Zase! A je to. On se nezvedne? Bože. Ještě fuč. Dobrá, půlku máme za sebou, což good, no. Rozhodně s tebou hraju už doufám mě v životě naposledy, to je šílený. Hele, kulička. Vždycky říkám si, jo, to bude ono. Pojď, ne. A ono ne. Teď pozbírám kytičky, když už nic. Máte někdo rádi houby? Já jo, ale musím si je nazbírat sám. Tam je, už ho vidím. Daleko, neuběh. Jo, jo. Pojď, ven. Dopr... A už se nezvedám. Uhni. Marker. No. Tak jestli je to borec, tak mě zvedne tady. Ty vole, to je borec. Vedle. Škody. Kurňa, ochu. Pojď! Ty vole! Nikam nepůjdeš. No se nechce zvednout? Já už ho zvedat nebudu. Protože ani nemůžu. Konečně z něj něco vypadlo. Já to musím sebrat, to je blbý. Hunter Croft. Tak. Co? Jsi feťák nebo normál? To jsou hráči, tyjo. No jo, no. Rending Void Clay. To je jeho dráp.
Kde mi chybí Brilliant Prime. To je 18 000. No, takhle si na to nevydělám. Ani nevím. Já jsem vlastně nedostal ani ty Dual Arkstony. Ach jo. Takže vylepšit si to nemůžu. Draxovi. Jdeš se vysprchovat, za chvilku se zpět, za chvilku končím, dám poslední a půjdu nastavit teda ten. Další, ještě jeden stream. O přežití. Možná skončím, už jsem skončil, možná teďka jako. Teď se to nenačte. Sedí sám, nikde nepospíchá. No. Jim to spadlo. S tím komandem live Twitch. Na něj se budu muset podívat. Co je? Ale bez. Tak. No. Možná, že je nějaký update, jo, to je taky možný, protože to se občas tady to dělo. Člověk tam nemohl dostat. Tak a na Instagramu budete mít info. Tam je datum, tak to bude ještě dneska. Už tam nic víc napsaného není. Jo. Já se tam prostě nedostanu, OK. Já tohle končím. A s váma se loučím. Díky moc, že jste tady byli, mnozí z vás. A mnozí z vás, že jste vydrželi. I na Twitchi, že jste byli. Samozřejmě ten komand musím nějak zjistit, a proč se vypíná. Toč prozatím všecko. Takže zduř. A přijďte zas.